spontánně, požádal jsem Marka Wolfa a ten udělal přesně tohle. Aby se to pamatujete. Což je taky krásné. Milí přátelé, já vás tady vítám na našem speciálním nobelovském semináři. Přeju vám krásné odpoledne. Jak asi víte, tak Nobelova cena se uděluje za zásadní vědecký výzkum nebo technické objevy nebo přínos lidské společnosti. A já bych k tomu moc ráda dodala, že si myslím, že je velmi důležité podporovat vědu a oceňovat vědu, protože pokud je inteligentní život ve vesmíru tak ojedinělý, nejspíše, tak i já osobně, asi my všichni cítíme jistou odpovědnost, jak za život, tak za naše budoucí generace a následující. Tak, aby jsme to všechno dobře zvládli a dobře vymysleli. A nyní bych už mezi námi ráda přivítala našeho milého hosta, doktora Jiřího Grigara z Fyzikálního ústavu Akademie věd České republiky, který ve své přednášce přednese, jak vlastně k udělování této Nobelovské ceny za fyziku za rok 2019 došlo, co tam bylo za zajímavosti a jak to všechno proběhlo. Předávám vám slovo a za záznam bych ráda poděkovala Line TV. Vážené kolegyně, vážení kolegové, Nobelovy ceny se udělují za fyziku, ale do fyziky dneska patří také astronomie, což dlouho nebylo. Například, když Karl Jánský objevil rádiové vlny, které přicházejí z vesmíru, tak to byl jistě epochální objev, jak dneska vidíme, ale nikdy se mu nedostalo Nobelovy ceny. On to udělal totiž v roce 1932, čili to byla vlastně jedna z prvních nových oken do vesmíru, která byla otevřena. Bylo to asi z toho důvodu, že astronomie neměla dlouho příliš dobrou pověst, protože byla velice empirická, těch fyzikálních souvislostí bylo málo, a tak jsem v jednom článku, který jsem nedávno napsal na toto téma, tak jsem citoval Russell Forda, který v roce 1912 řekl ještě, že v jeho laboratoři někdo bude hovořit o vesmíru, takže ho okamžitě vyrazí. Protože tehdy ta zejména kosmologie, to znamená ta část, která je dneska ve velkém rozkvětu, tak ta byla opravdu ve stavu velice těžkém, protože to byly samé spíše spekulace a naprosto nesprávné výsledky, které byly získávány tím, že astronomie je podrobena mnoha takzvaným výběrovým efektům zcela zásadním, takže to, co vám vypadá na obloze velice důležité, tak důležité vůbec není, jako například měsíc, který svítí nejvíce po slunci, ale je to proti němu naprosto nic. A na druhé straně věci, které jsou nejdůležitější, jak se ukázalo, tak byly objeveny až právě v průběhu 20. a teď dokonce i 21. století. Takže dneska má už astronomie poměrně dobrý věhlas a už byla řada prací, které byly za fyziku, tedy za tu Nobelovu cenu za fyziku podstěny. No a to se stalo právě v loňském roce, kdy to dostali tři lidé, jeden za kosmologické záležitosti, tak o tom budu hovořit jako první, a druhý, jako to jsou dva, vlastně student a jeho školitel, a to je za objev exoplanet, což je dneska naprosto vynikající část astronomie. Omlouvám se, že ty texty mám v angličtině, protože já jsem ten seminář měl u nás na ústavě a u nás na ústavě máme tolik cizinců, že tam už se jinak nedá přednáška udělat, ale doufám, že mě to prominete a budu mluvit česky. Takže začnu tím, jak to bylo s tou fyzikální kosmologií. Ta historie začíná vlastně podle mého soudu rokem 1912. Tehdy americká astronomka Henrietta Leavittová našla při studiu těch fotografií, které se týkaly velkého a malého Magellanova mračna, a to bylo způsobeno tím, že Harvardova observatoř v té době si zřídila v Peru jižní stanici fotografickou, kde nepřetržitě snímkovala oblohu širokouhlými kamerami a opakovaně. To znamená, smysl toho bylo zjistit, jaké jsou eventuální změny ve vesmíru, které jsou na první pohled velice malé, ale na těch fotografických snímcích se to dalo zjistit. A tak se objevily už dříve pochopitelně hvězdy, které mají velice
typickou světelnou křivku, kterým říkáme cefeidy, a to podle toho, že první hvězda, která tuhle vlastnost má, tak je Delta Cephei, souhvězdí na severní obloze, ale pochopitelně to neznamená, že by byla jenom na severní obloze, prostě ty cefeidy jsou jednak v celé naší galaxii a také v sousedních galaxiích. A to je právě to důležité, proč tady tu Levittovou připomínám. Jinak její osud je velice zajímavý, protože v té době ve Spojených státech ještě nemohly ženy studovat na vysokých školách na doktorát, ale byla speciální kolej, Radcliffeova kolej při Harvardově observatoři, kde se mohli cvičit, jako, že mohli získat titul bakalářky. A tyto dámy potom udělali velkou revoluci v astronomii, o které všichni víme, a to je, že udělali právě ty přehlídky oblohy. Dělali jednak, teda právě zpracovávali ty snímky z hlediska fotometrického, což byla právě případ paní Levittové, ale také z hlediska spektroskopického, takže například ten základní atlas spektrální, to znamená klasifikaci hvězd, to udělala Annie Cannonová a jsou to ty hvězdy, které mají označení HD, to znamená Henry Draper, ale Henry Draper to byl člověk, který na to dal peníze. Ale jinak teda tu práci udělala ona a ona byla fascinující, protože ona dokázala na těch fotografických spektrech snímků hvězd, tak dokázala klasifikaci, kterou si musela sama vymyslet. To je ta klasifikace, kterou do dneška známe. Začíná to Očkem a končí to M. Tak tato klasifikace dělala ty hvězdy, dokázala klasifikovat očně pomocí lupy a potom pomocí mikroskopu tempem 3 hvězdy za minutu. Zkuste si to představit. A víte, že v tom katalogu je asi 250 tisíc hvězd. Takže tohle byly úplně úžasné dámy. Zásluhu na to měl takový ovšem jeden muž, a to byl ředitel té Harvardovy observatoře Pickering, který právě zjistil, že ty dámy jsou vlastně velice schopné, že mají daleko navíc, než jenom být bakalářkami. A tak je zaměstnával ve velkém počtu, měli celkem 7, takže se tomu říkalo Pickeringův harem. A ty dámy skutečně udělali astrofyziku. Prostě z té astronomie, z astrometrie udělali astrofyziku. Takže to je velká zásluha, takže ta Levittová, ta se na tom podílela právě velmi výrazně. A hned vám vysvětlím čím. Tím, že ty cefeidy byly nejprve známy v naší galaxii, tak se zjistilo, že ty hvězdy, které jsou v naší galaxii a jsou cefeidami, tak mění systematicky jasnost, dokonce zákonitě, to je to v podstatě jakási sinusovka, to znamená, že chvíli jsou jasnější a potom zase slabší a tato perioda souvisí s tou jasností, takže se zdá, že prostě jasnější cefeidy svítí, mají tu periodu delší a ty slabší cefeidy mají kratší. Ale protože se v naší galaxii ještě nedali měřit příliš dobře trigonometrické vzdálenosti, nějaké trigonometrie už byly, ale byly velice omezené vzdálenostmi, tak tam nebylo dost cefeid, tak se Levittové podařil husarský kousek. Ona tím pádem, že měla tu jižní oblohu, tak měla k dispozici snímky velkého a malého Magellanova mračna. A to jsou naše sousední galaxie, jak už dneska víme. A tím pádem, protože byly podstatně dál, než jsou všechny hvězdy v naší galaxii, tak se dalo říci, že ty cefeidy v tom velkém mračnu byly v nějaké střední vzdálenosti, všechny stejné, a v tom malém mračnu, které ještě dál, takže je to podobně. Jsou všechny stejné. Čili ona mohla zanedbat ten rozdíl vzdálenosti, který vede k tomu, že máme tu jasnost definovanou pomocí dvou věcí, jednak kolik ta hvězda svítí, ale jak je také od nás daleko, tak tady se to dalo zanedbat. A ona našla velice brzy, v roce 1912, statistický vztah, že to, co jsem říkal na začátku, že prostě ten zářivý výkon té cefeidy souvisí s tou délkou té periody. A délka periody se dá zjistit velice snadno, to je jednoduchá metoda. A pak ještě potřebujete mít nulový bod a ten nulový bod byla právě delta cefeidy, která naštěstí byla tak blízko, že se její vzdálenost dala určit už v té době. Takže takhle vzniklo něco, čemu dneska říkáme zákon Levittové, ale ten název je mnohem pozdější, protože bohužel tato vlastně slečna, ona byla ještě navíc, měla omezení, že byla hluchá, takže vlastně špatně mluvila. Takže nakonec poměrně brzo umírá
A teprve v roce 1925, to už byla 4 roky po smrti, tak Švédská akademie prostřednictvím matematika, kterého asi znáte, mi tak Lev Flair, tak navrhovala, že by mohla dostat Nobelovu cenu za fyziku. Takže to by byla vlastně první cena za fyziku pro astronomku, anebo i astronoma. Jenomže Leffler psal do Spojených států na Harvard, psal řediteli té hvězdárny, že by teda chtěli udělit tu cenu a že na ní nemají spojení, na tu slečnu vlastně. A on odpověděl, byl to Shepley, odpověděl, že bohužel slečna Levitová je už 4 roky po smrti, takže posmrtně se Nobelovy ceny nedávají. No pak přichází ovšem velký příznivý zvrat a to je teorie relativity Alberta Einsteina, která znamenala vlastně zásadní změnu v tom, jak chápat vesmír, protože právě ty odchylky od klasické fyziky se začaly nejvíce projevovat, jak známo, v astronomii. A nebýt toho, že byl objeven nebo ten nalezen a změřen přesně ten Einsteinův posuv polohy hvězd v blízkosti velké gravitace, v tomto případě Slunce, což se dalo udělat při úplný zatmění Slunce, tak by nebylo možné prostě vůbec o nějaké kosmologii hovořit, protože klasická fyzika na to rozhodně nemohla stačit, jak dneska už víme. Albert Einstein měl ještě jednu velkou kliku, že on vlastně poprvé ten úkaz, který vyplývá z relativity, že se bude světlo ohýbat v gravitačním poli, tak spočítal tady v Praze a spočítal ho špatně. On prostě, tam byla ne numerická chyba, ale to byla koncepční chyba. Takže mu vyšlo, že u okraje slunečního kotouče ten posuv toho obrazu hvězdy bude asi 9 desetin obloukové vteřiny. Naštěstí, když publikoval v roce 1915 obecnou relativitu, tak tam už přišel na tu koncepční chybu, že to musí být dvojnásobek. A mezi tím v roce 1914 bylo úplné zatmění Slunce, které se dalo pozorovat například z Krymu. A taky tam německá výprava astronomů pod vedením také zase pražského profesora Finlayna Frondlicha jeli, že to teda změří, ale podle toho starého výpočtu Einsteinova. Naštěstí přišla první světová válka a oni byli na tom Krymu zadrženi jako nepřátelští cizinci, sebrali jim ty přístroje, které si tam přivezli, ty už nikdy nedostali zpátky, ale potom ku podivu je nezabili, ale poslali je zpátky teda přes frontu do Německa. Takže oni to přežili, ale bez výsledku a tím pádem vlastně zachránili Einsteinovi reputaci. No a v tom roce 1919, kdy bylo potom po válce to epochální zatmění, které pozoroval Eddington, tady vlastně to byly dva týmy, jeden byl v Brazílii, druhý byl na ostrově v Atlantiku, takže tam už získali dobré výsledky a potvrdili tedy ten posuv, který je asi 1,8 desetin obloukové vteřiny u Slunce, u okraje Slunce, samozřejmě dál od Slunce je to menší. Čili ta věc byla tím víceméně rozhodnutá. Pak ještě Einstein předpověděl stáčení perihelu Merkuru, že je tam nadbytečný člen, který teda je právě z relativity. To se také podařilo potvrdit. Ono se to vlastně už vědělo, jenomže nevědělo se to vysvětlení, takže tohle Einstein vlastně se až dodatečně dozvěděl, že mu to také vychází. A tak tehdy napsal svému příteli, že se vždycky smál astronomům, jaký jsou to puntičkáři, jak prostě jim záleží na každé desetinné cifře. A najednou zjistil, že teda je to dobré, že teda jsou takový, protože tím pádem potvrdili relativitu. Ten třetí způsob, jak objevit nebo potvrdit relativitu, byl navržen teprve tehdy, když byli objeveni bílí trpaslíci, protože tam existuje ještě vlastně Einsteinův červený posuv, který je gravitační, takže v silném gravitačním poli jsou také všechny čáry posunuty, ovšem výrazně jenom k červenému konci. Prostě tam probíhá pomalý čas, takže tím pádem vzniká tady tento posuv. Takže máme celkem 3 astronomické věci na začátku, takže ta teorie relativity, přestože byla velkým nárazem pro klasické fyziky, tak poměrně rychle získala prestiž a velice se na tom mnoho lidí začalo podílet. Ten první člověk, který to pochopil, a to je absolutně neuvěřitelné, byl Karl Schwarzschild. To byl německý fyzik, který byl současně velký vlastenec, takže přestože nemusel narukovat na vojnu v první světové válce, tak narukoval dobrovolně.
a byl na ruské frontě. Tam se dozvěděl o teorii relativity a v těch zákopech spočítal první věc, která je velice zajímavá, a to je koncept černých děr. Samozřejmě se tomu neříkalo tehdy černé díry, byly to singularity v teorii relativity. A on tu práci ještě stačil z těch zákopů poslat normálně do německého vědeckého časopisu. Takže tam vyšla v roce 1916. On byl v tom roce 1916 zraněn, takže byl odvelen z fronty, ale na následky toho zranění v roce 1916 umírá. Takže ten Schwarzschildův poloměr, o kterém se dneska hovoří, tak to je právě jeho dílo. Byla to vlastně černá díra, která byla ovšem statická, to znamená nerotovala. Rotující černou díru potom, to už byla mnohem pozdější pohádka. Ale byli další lidé, kteří teda velmi rychle se chytili a pochopili ty myšlenky Einsteinovi, dokonce tak dobře, že Einstein sám měl s tím potom problémy. Protože v roce 1922 ruský meteorolog Alexander Friedman tak najednou přišel s řešením pro vesmír, které ukázalo, že vesmír se nemůže být statický jako v prostoru, ale že prostor vesmíru se musí buď rozpínat nebo smršťovat. Tak to napsal mezi lety 1922 a 1924 zásadní práce. Byl to ovšem spíše matematik než fyzik, takže to byly jenom spíše matematické koncepce. Ale pak přichází rok 1927 a belgický matematik, ale také fyzik, Georges Lemaître, publikuje naprosto stěžejní práci, kde využívá jednak těch dat, která získala slečna Levitová v těch cefeidách ve Velkém a Malém Magellanově mračnu. Dále si vybral data, která získal Edwin Hubble tím, že pozoroval cizí galaxie a objevil v nich hvězdy. Takže se poprvé zjistilo, že vlastně to nejsou mlhoviny, ale že to jsou hvězdné soustavy. A mezi těmi hvězdami samozřejmě byly cefeidy. A další věc byla, že další americký astronom Slipher, který měl k dispozici výborný spektrograf na tehdejší dobu, takže začal u těch galaxií pozorovat spektra. Ta spektra pochopitelně byla integrální, to nebyla spektra jednotlivých hvězd, to se tehdy nedalo udělat. Ale dalo se udělat spektrum celé galaxie, a protože ta galaxie se skládá z hvězd, tak to spektrum ukazovalo průměrné spektrum hvězd té galaxie, ty, které byly nejsilněji zastoupeny. A tak zjistil, že prakticky u všech galaxií, které na obloze takhle sledoval, ty expozice byly příšerně dlouhé. To bylo třeba 50 hodin dělal spektrum, čili to musel dělat několik nocí po sobě. Takže to byla obrovská piplačka. Takže tohle Lemaître si to přečetl, takže využil prostě těch dat ze Spojených států, těch experimentálních dat, ale on sám sestavil lepší modely vesmíru z Einsteinovy teorie relativity, než měl Friedman, a dokázal je i hned konfrontovat s těmi pozorováními. Takže v roce 1927 vychází práce, o které se dlouho nevědělo, protože ona vyšla v belgickém vědeckém časopise a francouzsky. Takže to byla taková jako věc, která tehdy už hrála roli. V roce 1928 se v Bruselu konala konference, na které byl jak Lemaître, tak tam byl Hubble a tak tam byl Einstein. A ta debata mezi nimi byla dosti pozoruhodná. A Hubble byl jako na koni, protože měl největší dalekohled, 2,5 metru zrcadlový dalekohled na Mount Wilsonu. A tak pilně snímal tedy i ty proměnné hvězdy v těch nejbližších galaxiích. No, takže už jenom to bylo důležité, že také dokázal právě to, že tam jsou ty hvězdy jednotlivé. Ale Lemaître neměl ta spektra měl Slipher. A Lemaître si ta spektra teda získal, ale Hubble o nich zpočátku vůbec nevěděl. No a potom tam byl teda ten Einstein a ten říkal Lemaitrovi, vaše matematika je v pořádku, ale vaše fyzika je ošklivá. Prostě nechtěl tomu vůbec uvěřit. Takže to byla rok 28. No a v roce 1929 přichází Hubble, který publikuje poměrně krátkou a dosti, řekl bych, takovou halabala odbitou prací, že se mu zdá, že ty galaxie, čím jsou dál, tak tím mají větší červené posuvy ve spektru, což je důkazem toho, že se ta galaxie od Mléčné dráhy nebo od Slunce vzdaluje.
a že je to všude, že ve všech směrech, jako se to stalo. Necituje skoro nikoho, ani toho Slajfra, tím méně teda samozřejmě Lemaitre, a jenom tam prostě má graf a ten graf vypadá dost jako, dneska by to myslím neprošlo žádnou kontrolou oponentů, recenzentů, tak tam má nakreslenou takovou přímku, teda šikmou, která vůbec jako by se dala proložit těmi rozházenými vody různými způsoby. A rychlost vzdalování tam uvádí v kilometrech. Prostě v kilometrech. Rychlosti se obvykle udávají v nějaké časové jednotce, například v sekundách. Že? No, takže tohle všechno teda svědčilo proti Hubbleovi, ale protože to napsal anglicky a měl ten velký dalekohled, tak dlouhá desetiletí se tradovalo, že Hubble objevil rozpínání vesmíru, přičemž Hubble sám rozpínání vesmíru nikdy neuznal až do své smrti. Dokonce stále, když napsal první knížku o svých objevech, tak ji nazval spirální mlhoviny, nikoli spirální galaxie. A to, že ten posuv byl k červenému konci, vysvětloval tím, že když jsou ty galaxie tak daleko, takže to světlo se unaví tou cestou sem a že tím pádem červená, že ztrácí energii. No, takže takhle to vlastně se zrekonstruovalo a konec byl až vlastně úplně nedávno, protože teďka v roce 2017 byl kongres Astronomické unie ve Vídni a tam konečně se právě o tom hovořilo, takže to, co vlastně dosud se považovalo za objev Hubbleův, byl ve skutečnosti objev Lemaitrův, ale zůstalo to tak, že teda se bude říkat Hubbleův, Lemaitrův rozpínající se vesmír a ten Hubble tam opravdu teda sehrál roli spíše zápornou. No, nicméně pokračovalo se dál. Lemaitre v roce 1933 ovšem udělal ještě něco velkolepějšího, o čemž teda se ještě teď málo ví, a to, že publikoval modely vesmíru, které ukazují, že vesmír se nejprve rozpíná, pak se to rozpínání brzdí tím, že ve vesmíru je nějaká látka a od určitého času se tohle rozpínání začne znovu zrychlovat, což je moderní představa, která vznikla koncem 20. století tím, že se zavedl pojem skryté energie, která se z nějakého záhadného důvodu nerozpíná vůbec. Ta je pořád stejně hustá. Další důležitá věc, která myslím, se by měla připomenout, je, že v roce 1925 jiná skvělá žena, byla to Cecilie Payneová, která měla zase ten problém ve Velké Británii, ona byla Britka, Angličanka. Tam se také ještě nemohly dostat ženy k doktorskému titulu, kdežto ve Spojených státech už ano. Takže odešla do Spojených států, stala se žačkou profesora Russella. Russell byl velmi významný americký astronom, asi většina z vás ví, že existuje Hertzsprungův Russellův diagram. A tam je zase stejná historie, prostě původně tomu Američané říkali Russellův diagram a pak se teprve zjistilo, že Hertzsprung dva roky předtím, což byl Dán, udělal to též. Takže s těmi Američany je to opravdu teda zvláštní. No, nicméně Cecilie Payneová dostala za úkol, aby zjistila, jak je to vlastně ze prvky ve Slunci, jaké je jejich skutečné zastoupení. Protože když se podíváte na sluneční spektrum, tak ty Fraunhoferovy čáry, které byly objeveny v 19. století, tak tam je absolutně nejvíce čar v tom viditelném spektru, absorpčních čar, železa. Takže z toho astronomové usoudili, že Slunce je rozžávený kus železa a tomu věřil ještě i Russell ve 20. století, což je docela malý pokrok od starověku, protože ve starověku se o Slunci domnívali řečtí vědci, nebo ti filozofové, že Slunce je rozžhavený kus železa o něco větší než poloostrov Peloponés. Takže takhle to vypadalo ještě na amerických univerzitách. Oni byli dobří na pozorování, ale ta teorie ta jim tam tehdy dělala potíže. A teď přichází Cecilie, která napsala obrovskou disertaci. Ta disertace má asi 250 stran tištěného textu a tam udělala první skutečnou představu, tabulku o tom, kolik prvků je ve Slunci zastoupeno. A zjistila, že ve Slunci je nejvíce vodíku, že je tam asi tak 3/4,
jedna čtvrtina slunce, že je helium, a to železo a všechny ty ostatní prvky, které teda v tom spektru byly, jsou úplně nepatrné. A to, že tam těch čar je tolik, tak to je prostě dáno zákony kvantové mechaniky, protože oni při té teplotě těch 6000 kelvinů mají velice dobré účinné průřezy na to, aby teda mohli mít ty spektrální čáry tam, kde jsou. Takže tohle byl velmi překvapující objev a Russell byl úplně z toho zděšený, takže ji nabízel, aby říkala, že to jenom je taková matematická pomůcka, ale že to doopravdy tak nemůže být. Ale naštěstí tam byli přece už lidé, kteří kvantovou mechaniku uměli, protože ona musela umět kvantovou mechaniku na to, aby tohle mohla dělat. Nejenom teorie relativity. Takže tohle udělala a dneska se píše, že tahle její disertace byla nejslavnější disertace v astronomii všech dob. No a tak už tady máme jenom to, co jsem už říkal, že Hubble teda si slízal tu smetanu. Když byl vypuštěn Hubbleův kosmický teleskop a měl tu závadu, tak jeden americký astronom výstižně poznamenal, že Hubble dostal takový teleskop, který si zasloužil. Přichází 30. léta a je tady člověk, který dokonce je trošičku spojen i s námi. Je to Fritz Zwicky. Zwicky byl pozorovaná osobnost, která pracovala na Mount Wilsonu a potom na, dokonce ještě i na Mount Palomaru, který se narodil ve Varně v roce 1898, zemřel v roce 1974 v Pasadeně. Jeho tatínek byl Švýcar a jeho matka byla Češka. Takže tohle je pamětní deska, která je na tom rodném domě ve Varně teďka. Takže až tam pojedete někdy, tak si to tam můžete najít. No, takže Zwicky byl opravdu taková speciální bytost. On měl spoustu nápadů a vždycky tak jako chodil a říkal, nemáte něco těžkého, čemu nerozumíte, já vám to vyřeším. Jo? Takže tím si získával hodně velkou oblibu u svých kolegů. No, ale skutečně teda, když si vezmete, co všechno teda Zwicky vymyslel, tak je to teda opravdu neuvěřitelné. Takže především on byl první, který už v roce 1933 zjistil při studiu kup galaxií, že ty kupy galaxií mají podivnou vlastnost. Jsou to vlastně skupiny galaxií pohromadě. Ty galaxie nějak svítí. Podle toho, jak svítí, tak se dá odhadnout, kolik která galaxie v té dané kupě. Ta kupa je od nás zase, jako to je ten princip Levitové, je od nás stejně daleko. Takže můžeme jako prostě brát všechny ty galaxie, že jsou v jedné vzdálenosti. Není to pravda, ale dá se to zanedbat. Ty rozdíly jsou malé. Čili to, co tam vidíme jako jasnější, tak to jsou důležitější galaxie, to, co je slabší, tak slabší. Když aspoň u jedné galaxie zjistíte, jaký je vztah mezi jasností a hmotností, tak potom to můžete udělat u všech ostatních. A Zwicky to takhle udělal a zjistil podivnou věc, že ta hmota těch jednotlivých galaxií je tak malá, že oni by vlastně neměli gravitačně držet pospolu, zejména když se ukázalo, že galaxie, ty kupy galaxií, že jsou velmi staré, že mají stáří řekněme 10 miliard roků, že by se měli dávno za tu dobu náhodnými pohyby rozejít. Prostě, že žádné kupy by neměly takhle staré být. A to bylo velké překvapení, protože zjistil, že v každém případě vždycky tam chyběla pětinásobek hmotnosti k tomu, aby to drželo pohromadě podle takzvané viriálové věty. No tak s tím byla první potíž a druhá taková věc, na kterou přišel, že ve vesmíru musí být nějaké úplně zhroucené hvězdy a to zase z principu kvantové mechaniky jsou to hvězdy, které jsou jenom z neutronů, a ty jsou velmi malé a on jim říkal, že to jsou pygmy, to znamená jako pygmejové, jako trpasličí hvězdy. A to udělal i hned potom, když vůbec byl objeven neutron. Neutron byl objeven teprve v roce 1932. Takže hned na to přišel a hned to publikoval. A potom měl ještě spoustu dalších věcí, protože také si jako první člověk uvědomil, že to, co máme jako klasifikováno jako nové hvězdy, to znamená třeba ty hvězdy ty historické v Krabí mlhovině, že ta hvězda, která tam vybuchla v roce 1054, nebo předtím ještě byla jedna hvězda v souhvězdí Vlka, ta byla, myslím, tuším v roce 1009. A potom byly ty hvězdy z doby Keplerovy a Tychonovy, to znamená 1572 a 1604.
Takže to je něco jiného než ostatní hvězdy, které se pozorují, které také vybuchují a také jsou vidět očima v nové době a jsou to úplně jiné ukazy, že jsou tam ty, že jsou to vlastně dvě různé úplně odchylné typy vývoje hvězdy a s naprosto rozdílnými energiemi. Tak na to přišel také Zwicky, takže od roku 36, myslím, se teprve ví, že jsou novy, což jsou hvězdy, které to vlastně přežívají, ty výbuchy, a mohou je opakovat. A pak jsou, a ty hvězdy svítí v tom maximu tak asi 100 000krát víc než Slunce. A potom jsou teda supernovy, které zase naopak jsou, to nepřežijí a které vybuchují s daleko větší energií a zářivým výkonem. Takže ty zářivé výkony supernov maximu, tam jsou zase dva základní typy, tak ty jedny jsou asi tak 10 miliard Slunci a ty druhé jsou 100 miliard Slunci, takže to jsou supernovy. Čili to jsou úplně odlišné mechanismy, ale protože zase byl výběrový efekt, vždycky se vidělo jenom to, co bylo vidět očima, tak se na to přišlo až takhle pozdě a to je zásluha Zwickyho. Takže byl to také člověk, který byl schopen ovšem vymyslet také jiné věci, že třeba chtěl, aby mu z kopule toho palamarského dalekohledu stříleli náboje a že to bude snímkovat. No. V každém případě přichází válečná doba, která na jedné straně přispěla k rozvoji astronomie velmi silně právě tím, že byl vynalezen radar a už před válkou, že Karl Jánský v roce 1932 objevil rádiové záření, které přicházelo z centra Mléčné dráhy. On to ovšem publikoval v radiotechnickém časopise, který astronomové nečetli, a to z toho důvodu, že astronomové dobře věděli, že hvězdy nemohou vysílat rádiové záření. Hvězdy nečtou jako učebnice našich astronomů, takže to vysílají tam rádiové záření. Slunce také vysílá rádiové záření. Takže najednou vznikl úplně nový obor a ten se potom po válce začal rozvíjet ve dvou směrech, jednak pasivním, to znamená přijímání rádiových signálů z vesmíru, ze sluneční soustavy, ze Slunce, z Jupiteru, ale také pochopitelně z cizích hvězd a dokonce z celých hvězdných soustav. A za druhé zase bylo možné dokonce využít toho radaru aktivně, takže v roce 1946 na třech místech na světě, to bylo v Maďarsku, to vůbec nechápu, jak to tam dokázali těsně po válce, ve Velké Británii a v Holandsku, tak vyslali radiové signály k měsíci a tím zjistili perfektně vzdálenost měsíce, daleko přesněji, než se to dá dělat optickými metodami. Takže rádiová astronomie vstoupila do hry a brzy potom se vstoupila do našeho příběhu kosmologického zásluhou ukrajinského astrofyzika George Gamova. On byl vlastně spíše Gamov zpočátku fyzik, protože jeho hlavní práce jako v kvantové mechanice bylo vysvětlení tunelového jevu, který je v kvantové mechanice velmi důležitý. Gamov se pokoušel třikrát utéci za stalinského teroru z Sovětského svazu v 30. letech. Chtěl přeplavat na loďce s manželkou Veslicí, prostě utéci přes Černé moře. Dvakrát ho chytli, ale pokaždé to vysvětlil, že jako zabloudil a že vůbec neměl nic v úmyslu, tak mu to prošlo a po třetí se mu to povedlo. Takže se dostal na západ a samozřejmě i hned tam byl vřele přijat, protože to byl geniální člověk. A on v roce 1946 měl dva studenty, Alfera a Hermana, a těm dal za úkol to, co si už uvědomil za války, že jestliže se vesmír rozpíná, tak to znamená, že dříve musel být menší a že musel mít nějaký počátek v čase. A v tom počátku čase evidentně musel být vesmír velice hustý, tím pádem velice žhavý, a že v té chvíli, že se ve vesmíru tvořily chemické prvky při těch vysokých energiích, teda vysokých teplotách, které v něm panovaly. A dal těm svým studentům za úkol, aby spočítali, kolik kterých prvků teda tímto vařením v tom raném vesmíru vzniká. Pracovali na tom 3 roky, od roku 1946 do roku 1948, pak publikovali několik článků, které se dneska proslavují pod jménem první 3 minuty. Protože ono se ukázalo, a to je teda jaksi titul knížky, kterou napsal jiný americký nositel Nobelovy ceny, ale prostě ty 3 minuty jsou opravdu rozhodující, protože dneska už víme naprosto jednoznačně, že během té doby
a to byla práce Alfera a Hermana, kteří to dělali jako své disertace, že tehdy vznikaly pouze první prvky Mendelovy tabulky, a to ve velké míře vodík, to znamená protonové číslo 1, v menší míře helium, 3:1, čili potvrdili to, co vlastně tehdy slečna Pejnová publikovala v roce 1925, a že pak tam byla ještě nějaká, ale úplně nepatrná příměs litia, berylia a bóru. Ty se ještě dali teda v tom, těch třech minutách také upéci, ale ten rozdíl je dramatický, ten rozdíl je 10 řádů, o 10 řádů míň, takže to je prakticky skoro nic. Takže tohle bylo zvláštní a to vlastně trošku znemožnilo, aby se ta věc rozšířila, protože všichni lidé říkali, no tak co to máte za model, když teda uděláte dva prvky a my máme Mendelovu tabulku 92. No, největší posměváček byl Hoyle, o kterém budu ještě mluvit, ale předtím ještě řeknu o jedné předpovědi, která se potvrdila posléze, a to je, že oni odhadli, že jak se ten vesmír rozpíná, se už vědělo, to tempo rozpínání vesmíru také, stáří vesmíru sice bylo ještě pořád dost špatně, ale prostě řádově už to bylo jako celkem blízké. A tak oni spočítali, že to horké záření, které jako bylo v počátku vesmíru a které umožnilo péci ty první prvky, tak mezi tím vychladlo a že jeho současná hodnota bude mezi 5 až 10 kelviny. Takže to bylo takové vodítko, nikdo v té době neuvažoval o tom, že bude měřit teploty 5 až 10 kelvinů ve vesmíru, pak se to nedalo ani napodobit na Zemi v té době ještě. Takže to byla jako taková jako nějaká střela do prázdna. Ale je to dobré si to zapamatovat, protože v roce 1957 ten posměváček Hoyle si pořád říkal, tak přece pro Boha v tom vesmíru ty prvky jsou, tak nějak se sem museli dostat, že? A tak měl takový nápad, že to možná ten problém mezi tím litiem, beryliem a bórem, tam to končí, takže abyste měli další prvek, to je uhlík, to je 6, protonové číslo, takže se musí něco stát, něco zajímavého, co není jaksi předvídatelné, ale co by mohlo být. On se domníval, že by to mohlo být tak, že zrovna teda ten vzbuzené jádro toho uhlíku by mohlo mít 3x vyšší energii než normální jádro helia, takže tam vznikne potom rezonance, která to jádro udělá dosti často a nerozpadne se už. Ten problém byl, ono, jako to, ten uhlík mohl vzniknout, ale on hned zase zanikl, protože se to zase rozsypalo. A tohle Hoyle jenom předpovídal, měření neměl, ale měl amerického kamaráda Williama Fowlera, který pracoval v astrofyzice, ale dělal na urychlovačích amerických a také na těch atomových reaktorech. Takže tam se dali ty účinné průřezy a ty eventuální rezonance změřit a ejhle, ono to vyšlo. Prostě je rezonance 3x větší energie prostě vzbuzeného jádra uhlíku proti heliu. Takže nakonec se ukázalo, že tady tohle úzké hrdle se podařilo překonat. A v roce 1957 ty technikálie spočítali mladí studenti Hoylovi, to byli manželé Geoffrey Burbidge a teď si nemůžu vzpomenout na křesní jméno, ale Margareta, ona se říká to druhé, ano, Margareta. Margareta Burbidgeová. Takže to byli tehdy mladí lidé, ti si na tom udělali disertace a tu práci publikovali společně v roce 1957. Syntéza těch elementárních částic, nebo teda jaderných, jader prostě ve hvězdách. Jinak Hoyle se ještě zasloužil o ten termín, který se dneska všeobecně používá, to je anglicky Big Bang. Ten termín použil v populární přednášce pro britský rozhlas v roce 1948, kdy tam hájil svoji teorii, on ji dělal zase s britskými kolegy, s Gouldem a ještě jedním, vypadávajme to. Bondy, ano. Tak, takže tihle tři lidé v roce 1948 získali představu o tom,
že vesmír je statický, že prostě se nemění a že tím, jak se rozšiřuje, tak se doplňuje hustota vesmíru, aby byla pořád konstantní. Čili tím máte potom věčný vesmír, který nemá počátek, nemá konec a je stále stejný. A tak Hoyle, aby jako byl jako objektivní, tak říkal, no a v Americe jsou takový šílenci jako Gamov a ten si myslí, že to je teda jinak a že teda ten vesmír se zřeďuje, ale to je pouhý Big Bang. A to v češtině znamená podobně, jako v angličtině mají takové přísloví, že prázdný sud nejvíce dují. A když je něco hodně velká pitomost, tak je to Big Bang. Že? No, takže tohle se ujalo a takhle to máme. A dneska je to docela termín, už to není neslušné slovo, už je to slušné slovo. V roce 63 potom přichází Roy Kerr, to je Novozélanďan, to je teoretický fyzik, který udělal relativistickou teorii konečně těch rotujících černých děl, protože bylo jasné, že černé díly určitě nemohou být v klidu, že musí rotovat, protože mají vždycky nějaký impuls, nějaký moment hybnosti. Takže tohle udělal Kerr. No a v roce 63 rovněž Martin Schmidt, což byl je holandský astronom, tak pracoval tehdy u pětimetrového dalekohledu a tam se tehdy pozoroval jeden objekt, který byl v souvězdí Panny, který měl silné rádiové záření a který byl opticky ztotožněn, protože náhodou, tehdy ještě rádiová astronomie nebyla přesná, ale on měl kliku tento objekt, že přes něj přescházel měsíc, takže tím, že najednou se zjistilo, že ten objekt zmizí a pak se zase vynoří, tak se zjistila ta poloha, kde teda vlastně je. A jakmile se zjistila přesná poloha, tak tam mohli namířit pětimetrový dalekohled na Palomaru a tam pořídit nejenom světlo toho objektu, že je to hvězda, ale za druhé pořídit i spektrum. A úkolem to spektrum zpracovat byl právě pověřen Martin Schmidt, tehdy velice mladý pracovník, který si s tím nevěděl rady, protože tam byly spektrální čáry emisní, ale na místě, kde normálně v pozemských podmínkách žádné emise nejsou. Bylo to úplně absurdní. A ty čáry tam byly velmi ostré a velmi zvláštní, na zvláštních vlnových délkách. Až po několika týdnech, myslím, že mu to trvalo asi 6 týdnů, tak mu to začalo připomínat Balmerovou sérii vodíku posunutou k červenému konci. A tak to spočítal, jestli to teda souhlasí, protože ten červený posuv je pro všechny čáry vždycky stejný a byl. Takže publikoval práci, kde ukázal, že je ten objekt sice vypadá jako hvězda, protože byl dost jasný, měl asi 13. magnitudu, takže to je poměrně jasná hvězda, ale ta dálka byla strašlivá. 2 miliardy 400 milionů světelných let. No a pak ještě se spočítalo, že teda v tom ten zářivý výkon je z nějakého objektu, který má hmotnost 900 milionů sluncí a ta svítivost je teda v řádu už bilionu, 4 biliony sluncí. No a tím se postupně ukázalo, když se začaly potom dělat podrobné studie tady tohoto objektu a brzy se přišlo na další, že to vlastně hvězdy nejsou. A to z toho důvodu, že se ukázalo, že jsou tam velice rychlé fluktuace jasnosti. Nic se nemůže šířit rychleji než světlo, takže ty fluktuace se daly vysvětlit jenom tím, že ten objekt je velice sice malý, ale ne tak malý jako hvězdy, je to asi tak velké jako sluneční soustava. Takže že je to prostě nějaké podivné. A od té doby se začalo trošičku uvažovat o tom, že by to mohly být nějaké zhroucené gravitační objekty. Ale bylo to všechno velice nejasné a trvalo to hodně dlouho, bylo těch hypotéz velice mnoho. No ale mezi tím skočíme na něco jiného. Skočíme na další velký objev těch 60. let, tam to bylo skutečně úrodné. V roce 1965 Penzias s Wilsonem, což byli dva radioastronomové, kteří měli rádiový teleskop a pracovali nikoli na univerzitě, ale v Bellových laboratořích. A jejich úkolem bylo najít optimální vlnové délky pro spojení s družicemi, protože pochopitelně družice jsou za ionosférou, takže musíte najít takové pásmo, kde teda je to prostupné. Takže si postavili speciální takzvanou trichtýřovou antenu, která je směrová, a tam se snažili zjišťovat, kde je nejmenší rušení. A zjistili, že všude je nějaké rušení, a to nejmenší rušení, že jim dělá docela problém,
protože se nedá odstranit. Nejprve si mysleli, že je to rušení pozemní, nějakými družicemi nebo něčím takovým, ale pak se ukázalo, že to přichází ze všech směrů a že to, když se jako to měří na různých vlnových délkách, ten šum, takže to připomíná záření černého tělesa o teplotě 3 kelviny. Penzia s Wilsonem vůbec nevěděli o tom, že je nějaká předpověď toho, že existuje to záření, které předpověděl Gamow se svými studenty. No tak se ptali na sousední univerzitě, jestli něco neví o nějakém záření z vesmíru. A náhodou se ptali té skupiny profesora Dickeyho, který ho hledal. On už věděl teda, že, jako, že už musí být nalezitelné, protože už byly teda ty aparatury, které byly schopné změřit tady toto nízké, ty nízké teploty. No takže Penzias s Wilsonem vyhráli a stali se nositeli Nobelovy ceny za fyziku v roce 1978, když v roce 1965 publikovali práci, která měla asi 400 slov. Takže když vyberete správně 400 slov, tak se dá získat Nobelovka. A ještě v této dekádě přišel další velký objev a to byl zase zajímavý příběh. Bylo to v Británii, která byla velice dobrá v rádiové astronomii. Tam vlastně rádiová astronomie se konala kolem univerzity v Manchesteru, protože tam za války se právě vyvíjel radar. Takže tam byla spousta chytrých inženýrů, kteří uměli hodně dobře měřit. A zjistili, že z těch kosmických, jak už se tomu začalo říkat, kvasary, to znamená kvazistelární rádiové zdroje, takže skutečně přichází rádiové záření, takže to rádiové záření se začalo studovat a zjistilo se, že to záření také pulzuje, ale na delších vlnových délkách, na delších časových délkách, než je nějaký zlomek sekundy, prostě proto, že to záření letí z velké dálky a prochází různými oblastmi vesmíru, které jsou různě hustá. Někde jsou takové mezihvězdná oblaka, pak jsou tam teda galaxie a na tom zorném paprsku, když to běží z té velké vzdálenosti, která vycházela na miliardy světelných roků, takže to prochází tady touto, je to takový tuškový obrázek, jak vypadá v tom směru vesmír a tudíž ten signál, který přichází na Zemi, je mnohokrát poškozený. A k tomu cíli profesor Hewish, který byl vedoucí toho projektu na studium kvasarů, tak začal stavět anténu pro měření tady těchto scintilací. Je to něco prostě obdobného, jako když máte atmosféru v optickém oboru a díváte se na hvězdy očima, tak vidíte, že mrkají. To mu se říká scintilace a ta scintilace je odrazem toho, co se děje s tím paprskem v zemské atmosféře. A tady máte najednou scintilaci na vzdálenost několika miliard světelných let. Takže tím úkolem byla pověřena jeho studentka Jocelyn Bernelová, která nejprve zatloukala kůly, na to teda natahovala ty antény a tím se zabývala asi 2 roky. A potom, když začali měřit, tak měřili tak, že vlastně měřili průchody jednotlivých částí oblohy meridiánem a měli takový klasický zapisovač, perforovaný papír, který se pomalinku šinul tím zapisovačem a pisátka, ta pisátka měřila signál radiový, který přicházel z vesmíru. No a tak jako jednak našli ty scintilace těch kvasarů, ale slečna Bernová si tehdy všimla, že tam jsou občas také signály, které jsou naprosto pravidelné a vždycky, když ten průchod nastane, tak jsou tam prostě takové značky, jako by to byly sekundové signály, teda ne přesně sekundové, ale prostě časové signály. Tak nebude si mysleli, že to byl nějaký skutečně pozemní zdroj, který teda vysílá pravidelné signály. Pak se ukázalo, že to není pozemní zdroj. Pak se chvíli uvažovalo o tom, zda to není vysílání mimozemšťanů, navázání spojení. No ale pak se ukázalo, že to bude něco jednoduššího. A bylo to něco jednoduššího. Ukázalo se, že to přichází ze speciálních hvězd, které předvídal právě Zwicky, ale také samozřejmě Landau a další lidi, a že jsou to neutronové hvězdy. Takže už v roce 1969 Thomas Gould, který byl součástníkem toho projektu ustáleného stavu vesmíru, tak přišel s tím vysvětlením, že neutronová hvězda je velice maličká,
má rozměr tak kolem, průměr kolem 30 km, hmotnost má přitom větší než Slunce, takže se může točit velmi rychle a nerozpadne se právě proto, že ta vazba mezi těmi neutrony je dostatečně silná, takže se může točit i vícekrát za sekundu a pořád jako drží pohromadě. Žádná jiná hvězda by to nevydržela. No a skutečně potom se začaly nacházet další pulzary, které měly ty časové intervaly mezi těmi signály ještě kratší. Dneska známe dokonce milisekundové pulzary, které to mají jako téměř na úrovni 1,5 tisíciny sekundy. Takže pulzary jsou vlastně neutronové hvězdy, poloměry jsou, jak dneska víme, pod 13 km, hmotnosti mohou být až do 2,5 násobku hmotnosti Slunce. To jsou právě ty milisekundové pulzary, které se točí tak rychle, že i když už mají hmotu na to, aby byly černé díry, tak oni ještě pořád tou odstředivou silou tomu zabraňují. Že? Až se zbrzdí, tak spadnou do černé díry. Takže tohle všechno najednou přišlo a netrvalo to dlouho, to byl počátek 70. let, to je rok 1972. A byl objeven zdroj v souhvězdí Labutě v rentgenovém pásmu, nové pásmo, které se dá dělat jenom z vesmíru, z družic nebo z raket. A ukázalo se, že je to dvojhvězda, kde jedna složka je vidět a druhá složka není vidět a ta neviditelná je obklopena signálem rentgenového záření, které nepřichází přímo z té hvězdy, ale z jejího okolí. A ta hmotnost té neviditelné hvězdy, to se dá spočítat ve dvojhvězdě snadno, tak je 15 sluncí, čili je to, normálně by to byl bumbrlíček, ale není vidět právě proto, že je to černá hvězdná díra. Takže najednou to, co vlastně se tak dlouho teoreticky se o tom mluvilo, ale nikdo nevěděl, jak to najít, tak se to podařilo najít. V roce 81 přichází Alan Good, to je americký astrofyzik, také s divokým nápadem, že těsně po tom velkém třesku, který už teďka jako se považuje za kanonický, takže se vesmír prudce rozepnul. To rozepnutí bylo takové, že v čase 10 na minus 35 sekundy po velkém třesku se vesmír rozepnul 10 na 30 krát. Tomu se říká inflace, což je teda inflace, kterou bychom si nepřáli, že v ekonomii. No a tím pádem teda vesmír nabyl těch vlastností, které dneska má. Mezitím se v mezilety 1973 až 1997 objevovaly ještě další pozoruhodné věci. Najednou, a to vzniklo od vojáků, tehdy velmoci uzavřeli dohodu o tom, že nebudou dělat atomové pokusy v atmosféře. Předtím se to dělalo totiž, že se vyhodila ta Puma do výšky a tam se nechala vybuchnout. Tak tohle teda jako mělo závažné důsledky, takže nakonec se dohodli, že to nebudou dělat. Ale protože nikdo si nemohl být jistý, že ta druhá strana nebude podvádět, tak naštěstí se vědělo z těch atomových výbuchů v atmosféře, že přitom vzniká silné měkké záření gamma. A to se nedá odstínit ničím, takže to je možné v každém případě zjistit. Takže Američané postavili dvojice družic, které obíhaly Zemi dosti ve velké vzdálenosti, 120 000 km. A tudíž měli celou oblohu pod kontrolou, teda vlastně tu pozemskou oblohu pod sebou. A najednou zjistili s hrůzou, že téměř každý týden je nějaký měkký záblesk gamma. No tak brzy se přišlo na to, že to nejsou tedy na, jako skutečně nějak, že by někdo tajně odpaloval atomové pumy nebo vodíkové pumy. Takže se začalo hledat něco jiného. Ty družice neměřily pochopitelně směr příliš přesně, takže zpočátku nebylo možné tam něco zaměřit, ale postupně se to začalo dělat. Pak se vytvořily speciální družice, které už uměly se dívat určitým směrem. Ale trvalo to, jak vidíte, prakticky čtvrt století, než se podařilo zjistit, že jsou to objekty z vesmíru a zjistit jejich vzdálenosti. Jakmile máte vzdálenosti, tak máte z toho měření toho signálu, tak můžete dostat zářivý výkon. Takže se podívejte, jaký je zářivý výkon zábleskových zdrojů záření gamma až 5x10 na 45 W. Takže to jsou vůbec největší energetické výbuchy ve vesmíru, daleko větší než třeba výbuchy supernov. V roce 1979 se potvrdilo to, co předvídala teorie relativity, pokud jde o ohyb světla v silném gravitačním poli, protože když ty
kvasary jsou relativně malé a přitom teda daleko hmotnější než Slunce, tak se dá očekávat, že kolem nich světlo, které přichází k nám, že je daleko více otočeno směrem k tomu ohnisku, než je tomu u toho klasického experimentu s tím sluníčkem. Takže se zjistilo, že jeden kvasar se jeví dvakrát vedle sebe. Nejprve si mysleli, že chybně namířili signály na ten druhý, ale bylo to ještě záhadnější, protože oba ty kvasary měly úplně identické spektrum. Takže to bylo naprosto jasné, že je to nějak jinak. No a ukázalo se, že je to vlastně efekt teorie relativity, že když máte ten vzorný paprsek prakticky v tom stejném směru, jako je mezilehlá nějaká gravitační čočka v podobě galaxie nebo kupy galaxií, takže vám ohne to světlo a dostanete gravitační signál, který je silnější a jak se dneska ukazuje, může být zesílen až 100x, čili o 2 řády. To znamená, 5 magnitů získáváte tím, když se díváte přes gravitační čočku ve vesmíru. Ta gravitační čočka ve vesmíru, ta je vzdálená, řekněme, 1 miliardu světelných let. Má nějaký průměr, řekněme, 1 milion světelných let. No a to je teda jako ta objektiv, že? A okulár je Hubbleův kosmický teleskop. Že? Takže tímto způsobem se dá dělat nejhlubší vesmír dneska. No a v roce 1980 americká astronomka Věra Rubinová zjistila, že to, co kdysi už Cviky ukázal v tom roce 1933, takže se potvrzuje nezávislou metodou. Zatímco Cviky to počítal z množství hmoty a z jejich vlastních pohybů těch jednotlivých galaxií, tak ona si vzala jednotlivou galaxii, která musí rotovat. A zase teda ta rotace je definovaná dosti složitě, protože to není Keplerův zákon. Keplerův zákon má jedno centrální těleso a kolem toho obíhají teda ty planety. Takže tady je to komplikovanější, protože ta hmota je rozložená po celé té šířce nebo průměru té galaxie. A následkem toho se ukázalo, že vlastně ty jednotlivé vzdálenější oblasti obíhají daleko rychleji, než by měli. Oni by měli vlastně, jak jsou dál od toho centra galaxie, kde je nejvíc hmoty, tak by měli obíhat pomaleji. Jo? Ta úhlová rychlost by měla být pomalejší. A ona je vesměs stejná, prostě neklesá. Takže tohle Rubinová potvrdila nezávislou metodou a taky vyšlo, že to musí být 5x. Jakože prostě 5x té hmoty tam musí být víc, než kolik jich tam vidíme. Takže tím se definitivně potvrdilo, že takzvaná skrytá látka, nebo se také říká temná látka. Já to temné nemám moc rád, protože kdyby to bylo temné, tak to bude vidět v siluetě. Že? Ale ono je to 100% průhledné. Takže máme skrytou látku, což je dodnes velká záhada. A potom v roce 1992 přišli polští astronomové z naprosto geniální věci, která je relativně laciná, která umožňuje dělat gravitační mikročočky. A to na základě návrhu profesora Pačinského, což byl naprosto geniální polský astronom, který na to přišel už před lety právě jako s aplikací teorie relativity, že by to mohlo fungovat docela dobře. A spočítal, že když máte nějakou blížší hvězdu a nějakou vzdálenější hvězdu a když se vám dostanou do stejného zorného paprsku vůči Zemi, no tak ta zadní hvězda se vám zesílí právě tím, že to světlo, které by normálně Zemi minulo, je se ohne u té blížší hvězdy a dopadne k vám. A zase můžete získat až 5-7násobek zvýšení jasnosti. Háček je v tom, že když to vezmete obecně statisticky a budete se dívat na nějakou hvězdu, tak musíte čekat 1 milion let, než se vám to stane, že prostě že ta hvězda teda bude zesílena tím gravitačním efektem, protože hvězdy mají náhodný pohyb. Ale vy to můžete otočit v moderní době, protože místo toho, abyste čekali 1 milion roku na jednu hvězdu, tak můžete čekat 1 rok na 1 milion hvězd. Jinými slovy, bylo potřeba opakovaně zkoumat z dobrých pozorovacích podmínek, co nejčastěji nějaký úsek oblohy a zjišťovat, uděláte si vzorový snímek, jak ta obloha vypadá, řekněme, v pondělí, a pak to začnete sekat pořád dokola a počítače vám najdou, kdy tam nějaká hvězda se zjasní. No a tohle teda fungovalo velice rychle, takže v roce 1992 poprvé
se podařilo objevit gravitační mikročočku. Ten úkaz trvá obvykle několik desítek hodin nebo možná několik dní, ale už jsou také úkazy, které trvaly i celý měsíc. A dneska těch gravitačních čoček už je teda neurekom. Takže prostě je na to několik speciálních stanic, které mají ty přehlídkové dalekohledy a je v tom obrovský pokrok. Takže i tohle se dá dneska dělat a zase je v tom teorie relativity. A od roku 1993 do roku 2014 se podařilo postupně na oběžnou dráhu kolem Země dostat tři čím dál tím výkonnější družice. To byl vlastně následek toho objevu Penziase a Wilsona, protože se ukázalo, že ze Země nemůžete měřit pořádně přesně, že je daleko lepší měřit z kosmického prostoru, tam můžete mít, odpadá spousta problémů, které na Zemi jsou vlastně neřešitelné. První taková družice se jmenovala Kobe. Ta první ukázala, že reliktní záření má tepelný charakter, čili že je to vlastně Planckova křivka, protože z těch pozemských měření, která byla poškozená tou atmosférou, to někdy vypadalo, že to je nějaká jiná křivka, že to teda není reliktní záření. A když se tohle podařilo, tak pochopitelně se snažili astronomové to zpřesnit, takže vypustili další družici, Wilkinson, která skutečně to zpřesnila. Takže tam našla docela takové drobné fluktuace. A ta vrcholná aparatura byla družice Planck, která pracovala až do roku 2013 a v roce 2014 publikovala své výsledky. A to je tedy ten vrchol, který dneska máme ve studiu reliktního záření. Takže je to naprosto jisté, že je to záření černého tělesa, tak jak to mělo být. Ta přesnost je 10^-5 dneska, takže tehdy, když to měřil Penzias s Wilsonem, tak to bylo 3 ± 1 Kelvin. Že? Tak to bylo dost odvaha to vlastně publikovat, ale teď už je to teda docela přesné. A navíc se dalo zjistit, kdy vlastně to záření začalo existovat samostatně, takže ono vlastně zamrzlo, pokud jde o fluktuace, ve stáří 380 000 let po velkém třesku, kdy se oddělilo od látky vesmíru. Do té doby to bylo myšmaš, takže tam nic se nezachovalo, to byl chaos, ale prostě tehdy si už jako se vesmír natolik zředil a natolik ochladil, že to reliktní záření jaksi mohlo vykouknout ven a už si nechalo prostě ten svůj charakter a ten otisk až do dneška. Takže dokonce se dá zase při průchodu reliktního záření mezi hvězdnými magnetickými poli, tak se dá určovat pomocí polarimetrie, která také na té poslední družici Planck je velice výrazná, tak se dá měřit i průběh magnetických sil čar ve vesmíru, což je velice cenné, zejména pro studium takových částic, jako pozorujeme my v kosmickém záření, protože ty lítají, to jsou elektricky nabité částice, takže oni lítají podél sil čar a tím nás matou. Takže za tu družici Kobe dostali Nobelovu cenu konstruktéři a ti hlavní analytici, to znamená, byli to Američané, Mater a Smoot. A pak přišla absolutní bomba, která se vůbec nečekala, a to byl rok 1988 a 1999. Soupeřili na tom dvě skupiny. Tu jednu vedl Brian Schmidt, ale jeho hlavní autor byl Adam Ries, to byl mladý astronom, který to skutečně teda tahnul a dotáhnul to do vítězného konce. A tu druhou, to byla čistě americká společnost, americký tým, tu vedl Perlmutter. Takže tu Nobelovu cenu dostali všichni tři, přičemž Ries a Schmidt dostali půlku a Perlmutter tu druhou, ačkoliv si myslím, že by to mělo být obráceně, no ale ono už je to vlastně jedno. A objevili něco, co získali velice pečlivými kalibracemi supernov. Supernovy jsou v zásadě dvou typů, ono teda je potom několik podtypů, ale ten hlavní a nejdůležitější je supernova třídy, které se říká 1A, římská 1A. A to jsou supernovy, které jsou vlastně ve dvojhvězdách. Ta jedna dvojhvězda, jedna složka té dvojhvězdy je bílý trpaslík, což je také degenerovaná hvězda, ale ne tak moc jako neutronová. Ten bílý trpaslík má tu hustotu, má se tak 100 000krát vyšší, než je hustota vody, když to, tam je to 10^17 kilogramů na krychlový metr, tak to je jako úplně velký rozdíl. Ale v každém případě teda bílý trpaslíci jsou degenerované hvězdy, jsou velice stabilní
A už v roce 1930 indicko-americký astrofyzik Chandrasekhar, to je naprosto světové jméno, zjistil, že když ten bílý trpaslík dosáhne hmotnosti 1,4 slunce, takže vybuchne. Nemůže být prostě těžší. A to tehdy se stane, musí dostávat nějakou hmotu od druhé složky, čili jsou to vždycky dvojhvězdy, kde ta jedna složka je ten přikladač do kamena a ten druhý to potom teda jako spotřebuje naraz. Takže z toho důvodu, že je to vždycky 1,4 násobek hmotnosti slunce, to je souvisí zase s kvantovou mechanikou, kterou do toho Chandrasekhar vložil, tak se vlastně dá odhadnout, že ty výbuchy budou z hlediska energetického stejné. A to je zase něco, jako byla ta levitová. To znamená, když máte něco jako v absolutních hodnotách, tak můžete s tím velice dobře pracovat. Takže oni si vzali ty supernovy 3D1A, tím, že máme moderní přehlídkové dalekohledy, tak máme dneska, každý rok se objeví takových 1000 supernov této třídy. Takže je to dost velká statistika. Samozřejmě jsou tam ještě nějaké výběrové efekty, ty se museli pečlivě studovat. Ale nakonec se prostě ukázalo, že ty vzdálenější supernovy jsou nějaké slabé proti tomu, jak by měly být, když teda vlastně jsou všechny stejně, mají být stejně výkonné, co se týká energie nebo zářivého výkonu. Takže začali s tím jako oba ty týmy laborovat a oba dospěli ke stejnému závěru, že vesmír od druhé poloviny svého věku, to stáří vesmíru se dá zaokrouhlit na 14 miliard roků, takže prvních 7 miliard let je klasická rozpínání vesmíru, se brzdí vlivem toho, že ve vesmíru je hmota, ale v té druhé polovině se zrychluje, protože vstupuje do hry skrytá energie. Ta skrytá energie je podivuhodná v tom, že zatímco normální běžná hmota vesmíru, to znamená zářící hmota vesmíru, do které patří i černé díry, tak se během té doby se vzdaluje od sebe, takže ten průměrná hustota vesmíru se snižuje, tak ta skrytá nebo temná energie, ta se nezřeďuje. A tak zatímco v raném vesmíru neměla vůbec skoro žádný význam, tak v té polovině vesmíru začala soupeřit s tím normálním brzděním a teď už ho překonala a už se rozpíná, vlastně ona už hraje větší roli, takže se dá i spočítat její podíl na hmotnosti celého vesmíru. Když si vezmete nějakou velkou krabici, tak v té velké krabici je 5% zjevné zářící látky, což jsou hvězdy, lidi a takové planety a tak dál. A potom je teda 25% je skrytá látka, to je to, co objevil Cviky a potvrdila paní profesorka. Takže to máme druhou část, takže to už máme 30% a 70% je skrytá energie v této chvíli a ten její podíl se bude postupně zvyšovat, ovšem ne nějak moc rychle. Takže tohle je velké překvapení. Moc si s tím nikdo neví rady, protože nevíme, co to vlastně je. Jsou různé pokusy fyziků i třeba v urychlovačích částic hledat nějaké stopy po nějakých částicích, které tvoří tu skrytou látku a tu skrytou energii. Ty jsou vesměs neúspěšné, stejně jako astronomická vysvětlení. Čili v zásadě jsme teď v horší situaci, než byli naši předkové, protože zatím ti, co ti měli představu, že už tomu vesmíru tak nějak rozumíme, tak my teď víme, že rozumíme v nejlepším případě jeho 5%. Že? Na druhé straně je to velice dobrý incentiv pro to, aby se tam ta nezaměstnanost v budoucnosti neprojevila. Naopak, že je pořád co dělat. No, v roce 2007 byl postaven zatím největší přehlídkový dalekohled na světě. Ten má průměr zrcadla 2,5 metru. A ten opakovaně dělá to, co když se dělala ta observatoř Harvardová v Peru, že pořád dokola snímkovala jižní oblohu, aby tam našla teda ty cefeidy, tak teď se tam hledá úplně všechno. To znamená, hledá se na jedné straně planetky ve sluneční soustavě, které jsme ještě neobjevili, protože ty se pořád pohybují v tom zorném poli, takže dříve nebo později na ně přicházíme. Potom jsou to objekty v naší galaxii, proměnné hvězdy všech možných typů a potvor. Některé potvory jsme vůbec předtím neznali, které teda se dnes objevily. A můžeme z toho také udělat, protože máme teda ty vzdálenosti aspoň přibližně dobré, tak můžeme udělat velké kusy vesmíru
udělat trojrozměrně, jak vypadají prostě ve třech rozměrech. A to je teda zásluha tady tohoto, této aparatury, která tím, že je tak úspěšná, objevila také takzvané baryonové akustické oscilace, které souvisejí s tím reliktním zářením, s tím jako zamrznutým reliktním zářením. Takže ve vesmíru vlastně běží zvukové vlny, to jsou ty baryonní oscilace, a už se zná jejich vlnová délka, ta je 490 milionů světelných let. Takže to je další potvrzení toho, že teda ta standardní teorie velkého třesku je v pořádku. Takhle vypadá ten dalekohled, nemá vůbec kopuli, je takhle otevřený, stojí v Novém Mexiku na hoře Apache Point a skoro 3 kilometry nad mořem. No a takhle vypadají ty baryonové oscilace. Takže ty vedly k té koncepci té skryté energie nezávisle na těch dvou předcházejících způsobech pozorování. Tadyhle máte tu družici Kobe, takhle vypadala. Takže tohle jsou ti autoři, Mater a Smooth. A tady je docela dobré srovnání, jak se zlepšovaly ty družice. Takže takhle to vypadalo z Kobe, takhle to vypadalo z toho Wilkinsona a takhle vypadá Planck. Takže takhle jemné už je teda. Že to modré je vždycky teda nejnižší teplota, to červené je vyšší teplota. No a tím pádem tady máme také dipol, že slunce se pohybuje vůči poli reliktního záření rychlosti 368 km za sekundu a místní soustava galaxií má dokonce rychlost 627 km za sekundu. Ta přesnost je 10 na minus pátou a tady jsou teda ta procenta, to je z Plancku, tady tyhle poslední hodnoty. Mimochodem, ta měření, která ukázala, jak je to krásně, že to odpovídá té křivce pro černé těleso, tak to je tady tahle křivka. Ty puntíky jsou měření a ta spojitá čára, to je teorie. Vidíte, že to na sobě sedí naprosto přesně. A stačilo na to 9 minut měření. No a teď přichází člověk, který to vlastně všechno zaštítil a který dostal tu Nobelovu cenu, myslím, velkým právem a myslím, že ji měl dostat už dávno. Tak to je on. A tady jsou jeho životní data. Narodil se v roce 35 v Kanadě. Tam vystudoval také univerzitu, ale doktorát si už dělal v Princetonu a šel k Dickeymu. Dickey byl velká osobnost. Skoro si myslím, že měl dostat Nobelovu cenu rozhodně za tu práci, kterou udělal, ale někdy ten komitet je dost nespravedlivý. Ve 30 letech se stal docentem, že jo, potom už byl teda mimořádný profesor a od roku 72 je plný profesor. A Dickey mu právě dal za úkol, aby si v disertaci udělal teda tu fyzikální kosmologii a on se tomu potom věnoval celý život. Peebles je prostě pozoruhodná bytost v tom, že, jak jsem tady říkal na začátku, že ten Rutherford byl takový jako nepřátelský vůči kosmologii, ale do značné míry právem, tak on to vlastně zařídil, že už to dneska je právě opačně. Dneska se všichni chvástají, že dělají kosmologii. Například když LHC byl připravován jako velký největší urychlovač na světě, tak fyzikové, kteří to podporovali, tak uváděli, že důležité je, že se napodobí podmínky brzy po velkém třesku. A to je pravda. Nejstarší měření, která máme o tom, jak vypadala hmota ve vesmíru, je právě z LHC. Takže začal fyzikální kosmologii. Ten začátek připouštěl, že byl velmi těžký, protože právě ta data byla velmi slabá a neúplná a měla právě ty výběrové efekty. A když se optali novináři, když dostal Nobelovu cenu, čeho si tak nejvíce považuje, říká, byla to drsná práce po celý život. Prostě nebylo to lehké. A tadyhle je to oznámení toho Nobelova komitétu,
Jim Peebles vzal vesmír se svými miliardami galaxií a kupami galaxií, jeho teoretické obrazy přes dvě dekády byly základem pro moderní pochopení vesmíru a od Velkého třesku až do dneška teda se dá ta historie nyní už číst jako skutečně pořádná fyzika. Tady jsou některé poznámky. Toto je vlastně jeho bývalý student, který je teďka jeho šéfem na Princetonu. Tak to zase zkusím přečíst trošku z této strany. Takže Jim je mimořádný fyzik, který vždycky mluví, myslí velice hluboko a jasně o struktuře vesmíru. Byl příkladem toho, té tradice, kterou máme v Princetonu, že se dělá fundamentální výzkum v gravitaci a v kosmologii. A že získáváme ty nejlepší vědce, v každé třídě nejlepší studenty. A když jsem byl sám teda tím studentem, tak byl velice Peebles populárním učitelem a měl velmi dobrý program pro undergraduate a mnoho lidí teda z jeho jako přednášek si přineslo hodně informací. Udělal mnoho jaksi toho přizpůsobení tomu modelu velkého třesku. S tím Dickym právě začal, navázal na Gamova, Alfera a Hermana. Předpověděl zase to kosmické záření s jiným úhlem pohledu a udělal hodně pro nukleosyntézu, to znamená ty chemické prvky, to, co vlastně začali ti žáci Hoylovovi, a také pro tu černou teda skrytou látku a skrytou energii. A hlavně také teorii kosmické struktury v 70. letech. Dříve, než to byla základní část, nebo seriózní část fyziky, tak studoval kosmologii. A hlavně on byl takový, řekl bych, buldog, který vždycky si našel lidi, kteří pokračovali v těch jeho myšlenkách, protože on musel být jednak teoretik, protože tím to začalo, ale pak potřeboval, aby to byli lidé, kteří umí postavit ty přístroje a umí s nimi měřit. Takže to všechno teda se tam, ten Princeton byl tady po tu dlouhou dobu, byl vlastně jeho dílo. No a tady je zase, on dostal předtím Shoveu cenu, tak tam říkají, položil základy modernímu studiu v kosmologii, jak teorii, tak pozorování a z velice spekulativního pole udělal přesnou vědu. Napsal také tři učebnice, které se staly Biblí kosmologie, tady jsou ocitovány. A je tady jedna taková věc, která je dosti, řekl bych, já to mám potržené, ale je to taková zvláštní věc. Ono totiž vlastně to reliktní záření, když si vezmete, že budete v klidu vůči reliktnímu záření, tak máte jako stažnou soustavu, která je privilegovaná. Což teda jako, on tvrdí, že to není v rozporu s relativitou, ale nejsem si tak úplně jistý. No, tady jsou nějaké otázky, které, to jsou komentáře vlastně lidí, kteří teda jako komentovali ten velký třesk. Horký velký třesk je velice úspěšný, poskytuje nám takové obecné poznání pro rozpínání vesmíru, pro reliktní záření, pro první zastoupení lehkých prvků a také pro to, jak se vytvořila struktura, která vesmír dneska má. Nejlepší data, která máme, jsou přesně taková, která se by dala předpovědět, kdybychom neměli nic jiného než prvních pět knih Starého zákona, Žalmy, a Bibli jako celek, tak to je prosím nositel Nobelovy ceny Arno Penzias, o kterém jsem se tady zmiňoval. No a naopak Shama, to byl spolupracovník Hoylův, tak říká, ta teorie ustáleného stavu vesmíru měla takový půvab a švih, že je skutečně nepochopitelné, proč architekt vesmíru tuto možnost přehlédl. Smoot, další nositel Nobelovy ceny, jako kdybychom se dívali Bohu pod pokličku, když máme teďka ty hodnoty těch fluktuací z toho Kobe. A to poslední, to je od novináře. Tyto objevy dělají nyní myšlenku, že Bůh stvořil vesmír daleko respektovanější hypotézou, než tomu bylo v posledních 100 letech.
ještě další. Tohle je hrozně dlouhé. Ale je to důležité a je to od Ledermana, což je teda taky nositel Nobelovy ceny. Na počátku bylo prázdno. Zvláštní forma vakua, nic, které nemělo ani prostor, ani čas, ani hmotu, ani světlo, ani zvuk. Ale zákony přírody se najednou objevily a to podivné vakuum získalo potenciál. A tato myšlenka začala vesmír. Tato myšlenka o vesmíru nemá dostatečná data o tom začátku. Prostě žádné datum. Nulu. Nevíme nic o vesmíru až do té chvíle, dokud se nestal dospělý. To znamená biliontinu první triliontiny sekundy po té záhadě. Takže je to velice krátký čas od velkého třesku. Když čtete nebo slyšíte něco o zdroji vesmíru, tak se ten člověk rozhodně mýlí. Jsme v území pouhé filozofie. Pouze Bůh ví, co se stalo na samotném počátku. Takže to je citát z roku 1993. Tady máte Hawkinga. Ten skutečný počátek vzniku je mimo současné zákony fyziky. A ještě Alan Good, to je ten, co udělal tu inflaci, ten okamžik stvoření zůstává nevysvětlen. Tady jsou ještě poznámky Jima Peeblese, ale já už to asi radši přeskočím, protože to už jsou technické detaily, abychom se dostali ještě k závěru té první části. To znamená, že když byla konference k tomu Nobelovskému úspěchu, tak se ho ptali novináři, co by chtěl sdělit mladým vědcům. Musíte vstoupit do vědy tak, že budete vědu milovat. Když to uděláte, tak budete vědou fascinováni. No a teď se dostáváme už na úplně jiné téma, a to je objevení exoplanet. Tak tam tu cenu dostal Michel Mayor. Tady vidíte jeho životní data. Oba dva jsou Švýcaři. A tady je ten jeho student Didier Queloz. A tady je ten spektrograf, který si oni postavili. Tak k tomu bych chtěl říct asi tohle. Asi v 80. letech minulého století se začala podstatně zlepšovat astronomická technika tím, že místo fotografických emulzí se začaly používat polovodičové prvky, říká se tomu nábojově vázané prvky CCD, které teda zobrazují s daleko větší přesností a citlivostí než fotografické desky a dá se to hlavně digitalizovat velmi snadno, je to vlastně digitální systém okamžitě. Takže podstatně se zlepšily i schopnosti velmi malých dalekohledů, třeba o průměru 20 cm, to je dneska dalekohled, který můžete dělat docela dobrou vědu, protože máte teda v tom ohnisku to citlivé zařízení. Fotografická emulze má v nejlepším případě účinnost kvantovou asi 2%, a tady tyto prvky CCD mají minimálně 80% v širokém pásmu optického záření. Takže tím se začala měnit ta základna pro různé astronomické úkoly a tady se to projevilo naprosto jedinečně. Astronomové si v té době uvědomili, že objevit planetu mimo sluneční soustavu je velký problém, protože tam máte několik věcí, které jdou proti vám. Jednak tedy ty planety vlastně většinou nesvítí příliš nějakým vlastním světlem, jsou studené, jak vidíme ve sluneční soustavě. A za druhé jsou velice blízko té mateřské hvězdy z pohledu našeho pozorovatele, takže oni vlastně zanikají, ty planety, které by tam eventuálně vidět byly, tak zanikají v té jeho září, protože ta hvězda vždycky zobrazí, a to se stává i na těch polovodičových systémech, nejenom ten pixel, kde teda opravdu je, ale taky ty pixely okolo, že? Takže tam prostě nevidíte nic. Takže tohle vypadalo docela beznadějně a tak se nakonec našla taková okliková metoda, protože víme ze sluneční soustavy, že Jupiter, který je nejhmotnější planetou sluneční soustavy a má větší hmotnost než všechny ostatní planety dohromady, tak vlastně
se Sluncem obíhá kolem společného těžiště. Tomu se říká barycentrum. A to barycentrum je neustále ve Slunci. Nikdy se nedostane ven. Je to málo. Ale jako ta změna přece jenom je měřitelná. Pokud budete mít něco, co bude měřit z přesnosti teda nějaký ten Dopplerův přístroj, který bude spektrograf, který bude měřit z přesnosti asi tak 15 metrů za sekundu, tak ten už uvidí, jak to Slunce je cloumáno tím Jupiterem. Vy jste tady na Zemi, že jo, takže vy obíháte, ale tak to se musí teda vzít také v úvahu, ale prostě ta Země je maličká, poměrně teda nepatrná, takže tam ta hodnota se téměř nedá změřit, ale prostě ten Jupiter, ten se změřit dá. I když budu už hodně daleko, tak prostě budu-li mít spektrograf, který bude měřit z přesnosti na 15 metrů za sekundu, tak toho Jupitera najdu. Takže na toto pole stoupily skupiny, zejména ve Spojených státech, protože tam ty CCD čipy vznikly. Takže byli to Kanaďané a Američané, kteří na mnoha hvězdárnách začali zkoušet právě tento systém. To znamená, podívali se na nějakou hvězdu, ona se od nás buď vzdaluje nebo přibližuje náhodně, ale to je konstantní rychlost. A do této rychlosti by mohl vstoupit teda ten Jupiter cizí, který s ní tloumá trošku naspátek a zase potom dopředu, takže by se to poznalo. No tak tohle dělali a všichni měli ten předsudek, že ty cizí planetární soustavy budou dost podobné naší. To znamená, že blízko té mateřské hvězdy budou kamenné planety zemského typu, které teda moc, ty tam jenom zavazejí, ale prostě nějaký ten velký posun tam nebude. A pak přijde ten nějaký pořádný Jupiter, který s tím bude na té úrovni těch 15 metrů cloumat a tohle by se dalo zjistit. A protože Jupiter obíhá kolem Slunce za 11 let, tak je dost času, že ho nemusíte měřit příliš často. A abyste si zvýšili pravděpodobnost, že najdete něco takového, tak budete radši dělat hodně hvězd a měřit každou tu hvězdu, řekněme, že stačí pořídit spektrum jednou za 2 měsíce. Že? A tím dostanete postupně, se vám vykreslí ta křivka. A bude to trvat tedy těch možná 5 nebo 6 let, než se teda ukáže, že něco takového je možné. A tím se odlišili ve dvou směrech od té skupiny těch dvou Švýcarů. Švýcaři ani nemají pořádnou hvězdárnu, že prostě nemůžou ve Švýcarsku něco takového dělat, ale pořádná hvězdárna je ve Francii, což je hned vedle. Oba dva ti astronomové pracovali v Ženevě, takže byli ve francouzské části, takže to neměli ani daleko na hvězdárnu ve Vysoké Provánci. A tak stavili ten spektrograf s tím, že bude pověšen na velký dalekohled na observatoři od Provence. Ten dalekohled má průměr skoro 2 metry a to se stalo v roce 1993. Ten spektrograf se jmenuje Echeletový proto, protože ono vlastně se využije celé plochy toho čipu. Tam uděláte první spektrum nahoře, řekněme od ultrafialové do modré, pod tím máte modrou až zelenou, pod tím máte zelenou až žlutou a nakonec máte červenou. A to všechno máte na jednom snímku, takže to je také další výhoda. A máte tu spoustu čar, kde to můžete měřit a tím pádem zvýšíte přesnost toho měření toho Dopplerova posuvu. Takže tomu se říká Echeletové spektrografy. No a tak se stalo, že To byla jejich první výhoda, že měli tedy ten přesný spektrograf, což teda nebyla žádná legrace, protože ono i u těch čipových spektrografů je potřeba vychytat spoustu věcí, kalibrovat to přesně, že aby to bylo ve stále teplotě a takovéhle všaké drobnosti. Také využívali už potom teda optických vláken k tomu zobrazení. Prostě vyhráli si s tím. Takže měli skutečně v té chvíli, v roce 1993, měli lepší spektrograf než Američané nebo Kanaďané. A navíc zvolili úplně jinou taktiku. Tím, že věděli, že už mají tu přesnost, tak nemuseli zkoumat moc těch hvězd a kromě toho ještě měli jednu výhodu, to byla taková náhoda, která jim přišla vhod. V tom katalogu hvězd, který teda udělali ty slečny a paní v tom počátku 20. století, v tom Henry Draperovi, a tam jsou ty jasnější hvězdy, které se dají vůbec dělat a ví se o jejich spektrálních typech, tak tam zrovna byla tisková chyba u hvězdy v souhvězdí Pegasa, která nebyla slunečního typu,
ale ve skutečnosti byla. Na což oni rychle přišli, protože si udělali to spektrum a viděli, že ta hvězda má sluneční typ, protože se nejprve hledali hvězdy slunečního typu, aby to bylo co nejblíž teda tomu, co je tady na Zemi. No a tady tato kombinace se jim vyplatila, takže sekali ta spektra za sebou i během jedné noci a tím pádem vyhráli. Proč? Protože se ukázalo, že ta hvězda, která je 51 Pegasi, má polovičního Jupitera, který je od ní vzdálen tak málo, že oběhne kolem dokola za 4 dny. Takže za několik málo týdnů měli krásnou křivku. No, takže tím vyhráli. A takhle vypadá jejich objev. Tadyhle je ta standardní střední hodnota, prostě, že to je staženo na tu hvězdu. A tady vidíte, co to dělá, když ten průvod se prostě sní takhle clouvá. To jsou chyby měření, no tak takovou křivku, to je k nezaplacení, že? Dneska je to ještě zajímavější, protože oni samozřejmě tím úspěchem, kterým tedy v roce 1995 vyhráli, tak se nezastavili. Ty další spektrografy, které stavěli, tak potom byly umístěny na jižní polokouli, na Evropské jižní observatoři. Švýcarsko je členem Evropské jižní observatoře. A nikoliv na tom největším dalekohledu, ale na dalekohledu o průměru zrcadla 3,60 m, který je na té starší části observatoře, to je Alassia. A ten nejnovější spektrograf je tady v této kopuli. To je ten, tady, je to, tady to pracuje a tady jsou oni oba dva. Takže se podívejte, jakou má přesnost. 0,5 metru za sekundu. Takže oni jsou na čele toho výzkumu do dneška. Přestože už pochopitelně mají nějaký věk, ale prostě v každém případě to byla jako přesná švýcarská práce, řekl bych. A tak se na konci dostáváme k tomu, abych řekl, proč si myslím, že to dostali ti lidé zaslouženě, tak to není jenom můj názor, ale je to názor lidí daleko kompetentnějších. Asi většina z vás zná Martina Riese, který tady často bývá i v Praze. A ten zhodnotil toho Jima Peeblese tak, že říkal, že od roku 65 se začal zabývat tím mikrovlnným zářením, což je vlastně jakási stopa po stvoření. A byl tedy nejvíce ceněným a respektovaným vůdcem v empirické kosmologii, která získala na převaze v té polovině století, celou polovinu století. Pokud je o exoplanety, tak je to dneska asi takové nejvíce jaksi přitažlivé pole v astronomii. Víme, že je spousta hvězd, které kolem níž obíhají planety. Ve vesmíru, v naší galaxii, může být několik miliard planet, které se podobají Zemi. A těch planet celkových je ještě daleko víc. A ty mateřské hvězdy mohou být zrovna v té správné vzdálenosti, aby tam na jejich povrchu byla tekutá voda. Takže tím se blížíme k vyřešení fascinující otázky, jestli vůbec někde je nějaký život mimo Zemi. Takže Kelos a Major nejenom, že objevili tu první planetu, ale měli také vedení až po dlouhou dobu, vlastně téměř do dneška. Kelos je ještě mladý, takže ještě stále velmi významně pracuje a i ten Major pořád pracuje. Takže oni jsou oba dva teda jako mimořádní. Takže dneska vidíme, že je to opravdu veliká zoologická zahrada, to, co se na vesmíru nachází v té oblasti planet. Tam jsou daleko větší rozdíly než mezi hvězdami. Hvězdy jsou vlastně z tohoto hlediska relativně nudné. Jsou to vlastně jednoduché organismy, kdežto ty planety jsou podstatně složitější. Právě protože je tam také pevná fáze. No, takže tady ještě říká jednu věc, která mě připadá důležitá, že někdy se dávají ty Nobelovy ceny za nějaký jednolitý objev, který se udělá a hotovo. Ale tadyhle v tomto případě se to udělalo za velice dlouhý výzkum, který má vliv na environmentální vědy, to znamená vědy o přírodě v celku. A tím pádem, že jak Peebles, tak teda ten Major s tím Kelosem, celý život vlastně zasvětili něčemu, aby zlepšili naše znalosti a stali se intelektuálními
lídry, spíše než aby to bylo jenom jako jednorázový úspěch. Tak to si myslím, že je velmi správné a že to dokonce velice posílilo tu prestiž Nobelových cen, protože někdy právě se to dávalo za věci, které byly krátkodobě významné, ale potom jako se ztratily. No a to je všechno. Děkuji vám za pozornost. My děkujeme za krásnou přednášku. Jestli má někdo nějaký dotaz? To je spíše poznámka. Jde o to, že Hubble, jak jste říkal, se domníval, že vesmír se nerozpíná. Takže když tam měl jednotky vzdálenosti na té vertikální ose, v kilometrech, že jo, ne v kilometrech za sekundu, tak to bylo v pořádku, takže on v podstatě se nesplet, jo. Další dotaz, tady. Jenom taková poznámka, pane doktore, my jsme tu, a všichni jsou svědci, myslím, že to bylo někdy předminule, nebo pár týdnů dozadu, měli přednášku doktora Vavričuka, který tady jaksi argumentoval tím, že ten reliktní záření, že to není pozůstatek Big Bangu, ale že to v podstatě, jak on to tady aspoň uváděl a vlastně dokazoval, že je to tepelné záření meziplanetárního, nebo teda mezigalaktického, takhle promiňte, mezigalaktického prachu. Tak to je jenom jedna věc. A druhá věc, jenom taková terminologie, která mě vždycky trošku irituje, že se mluví o temné hmotě, ano, v pořádku, to mohou být, může to být látka i pole, dejme tomu, čili hmota, ale mluví se o temné energii, a energie sama o sobě existovat nemůže, protože je vždycky energie něčeho. Je energie protonu, energie hvězdy a tak dále. A tady se najednou mluví o temné energii, jako by to byla nějaká věc. Ale to je vždycky vlastnost a ta nemůže existovat sama o sobě. Čili alespoň podle mého mínění, temná energie je zase temná hmota, ale dejme tomu, tam to je temná hmota římská jedna, tohle je temná hmota římská dvě. Tak jestli jo, to dobré, že to říkáte, protože já mám s tou terminologií také potíže, právě jak jsem říkal, mně se nelíbí, když se mluví o té temné hmotě a temné energii, protože já to vidím, lidé si potom myslí, že ta temná hmota, že to jsou černé díry. A to není pravda. Černé díry paradoxně patří do té hmoty, o které víme, že ona má gravitaci, my to změříme a tím pádem to, takže to je jako terminologicky vadné, ale musím říct, že je to zásluha Američanů, kteří jsou velice frivolní v těchto pojmech, daleko více než my v Evropě, a oni teda tou vahou své jaksi rasance toho vždycky prosadí, že jo? Takže to jsou, vidíte to na tom, jako také třeba, že jo, ten kdo věděl o Levitové, že jo? Kdo věděl o tom, že byl nějaký ten, řekněme, právě teda ten Lemaître, že jo? Ten Lemaître byl úplně zapomenut. Jo? Takže to jsou lidi, kteří nebyli prostě uznáváni spíše proto, že žili ve špatném státě. No, špatném v uvozovkách, jako Belgie je přece bezvadná země. No, takže to je pravda. U té energie máte ještě větší pravdu, protože skutečně ta energie tam není vyjádřena v nějakých jednotkách energie. Že? To prostě je něco podivného už jenom z toho důvodu, že se to nezřeďuje. Protože má-li to teda fungovat tak, jak si teda dneska myslíme v tom standardním modelu, že ta energie se nezřeďuje tím rozpínáním vesmíru, tak to je něco velmi podivného. A vlastně se to blíží trošičku tomu, co kdysi měl ten Hoyle ještě s Narlikarem, to byl zase jeho žák, kteří říkali, ano, do těch mezer se vkládá další hmota z ničeho. Takže dneska jako i to nic vlastně možná představuje něco speciálního. Nevíme o tom nic, že prostě jsme všichni teďka úplně bezmocní. Dělají se v mnoha podzemních laboratořích, se dělají zkoušky
jestli by se nenašly nějaké částice, i té skryté látky, i té skryté energie, nenašly nic po 15 letech nebo 20 letech velmi složitých a velmi jemných pokusů. Takže tam je někde úplně velká bída. Teď jsem viděl, v posledním době se objevují práce, které říkají, že ta skrytá látka je skrytá v prvotních černých děrách. Černé díry, my jsme si mysleli, že ty prvotní černé díry, že mohou být jenom mikroskopické. A mikroskopické černé díry podle Hawkinga už dávno jsou pryč, protože se rychle vypařily. Ale teď se tady tvrdí, že je klidně možné. On je totiž velký problém s tím, když si vezmete tu, řekněme, první miliardu let po velkém třesku, tak my dneska do té vzdálenosti dobře vidíme. Dneska díky tomu, že máme právě tu gravitační čočku, tak si použijeme, jak jsem to říkal, Hubbleův teleskop je na oběžné dráze, pořád je to nejlepší dalekohled, který může dělat tyhle vzdálené věci, protože je nad atmosférou, takže nemusí mít žádné lasery a nic, takže je čistý. Najde si nějakou kupu galaxií, která je třeba 3 miliardy světelných let od nás, a teďka tímto směrem se dívá dál a tam vidí deformované obrazy, podle Einsteinovy teorie deformované obrazy vzdálenějších galaxií, takže on vidí prakticky až dneska dosah Hubbleova teleskopu je ku podivu větší, než se čekalo, protože tím, že teda přišly ty gravitační čočky, tak dneska Hubbleův teleskop vidí věci, které jsou vzdálené, které jsou staré, asi tak 600 milionů let po velkém třesku. A už tam jsou černé díry, teda byly díry v těch centrech těch galaxií, a ty galaxie už jsou poměrně hodně tlusté. Takže oni mají vlastně poměrně málo času, protože první hvězdy vznikaly asi 180 milionů let po velkém třesku, takže museli se teda jako zhroutit a to také chvíli trvá, že? Takže než se udělá ta černá veledíra, tak to vypadá, že to není možné. Ale jestliže teda mohly vzniknout v tom hraném vesmíru tak velké jako koncentrace, že rovnou to se smrštilo na černou díru, řekněme, o hmotnosti 100 sluncí, tak pak to skutečně dokáže v tom krátkém čase udělat tu galaxii s tím souhmotností té černé veledíry, řekněme, 500 nebo 800 milionů slunečních hmot. Že? Takže tohle je teďka možná cesta, jak se vylhat z toho problému se skrytou látkou. Ale jak se dostat z problému se skrytou energií, já myslím, že to neví v tuto chvíli nikdo. To prostě je tak velká záhada, že experiment vlastně žádný není. Všechny teda, co se zkouší, tak všechno teda padá vniveč. Ale přitom ten nesporný fakt, že teda to tempo rozpínání vesmíru se zrychluje v druhé polovině věku vesmíru, je, myslím, už dneska mimo pochybnost, protože je to nezávisle potvrzeno i tím reliktním zářením, i těmi baryonovými oscilacemi. A to jsou tři různé přístupy a normálně novináři potřebují dva, že? A my máme tři a všechny dávají shodný výsledek. Takže v tom je ta síla. Takže z toho, co tady říkal ten váš kolega, nebo ten, já nevím, kdo to byl vlastně přesně, ale... Já to k tomu řeknu potom. Jo. No, tak prostě takovéhle věci se dějí. Jsou lidé, kteří to se snaží vyřešit nějakým takovýmhle způsobem. V mezivězném prostoru se, myslím, není dostatečné množství ani toho prachu, aby teda dal tu teplotu ty tři kelviny. Takže to si myslím, že nevím teda podrobnosti, ale prostě v každém případě si myslím, že tohle není asi ta cesta, která to rozřeší. Tam je nějaký velký zádrhel a jsme teda v tuto chvíli jsme jaksi v úzkých, že? Ale jak říkal jeden americký fyzik, tak říkal, když je fyzika v krizi, tak tak nejvíc prosperuje. Tak máme tady další dotaz? No, to není dotaz, já bych jenom k tomu připomněl. Doktor Vavričuk je vědecký pracovník geofyzikálního ústavu, je doktor věd a jeho práce vyšly v Monthly Notices. Aby to nebylo na úrovni toho, co tady kdysi zaznělo před x lety, kdy můj jmenovec doktor Bohuslav Novotný tady šířil úplně stejnou myšlenku, ale neměl ji podpořenou ničím celkem. Ano, ano. Jenom takovým hrubým názorem a způsob, jakým on místo toho, aby to poslal do nějakého
časopisu, kde by to asi odmítli, tak on tedy doma xeroxoval své práce a věnoval je na třeba technické knihovně nebo národní knihovně, takže pod jménem Bohuslav Novotný tam tyto práce najdete. Ono to má určitý nápad, ale není to součástí vědecké literatury, kdežto ty práce doktora Vavrčuka určitě ano. My se snažíme tady, aby ten přednášející, aby to bylo seriózní a pokud je to někde publikováno nějakým aspoň trochu rozumným časopise, i když jsem slyšel taky názor, že Astrophysics and Space Science, že to není dobrý časopis od jednoho relativisty, asi má pravdu, ale tak takovýhle věci už tady připouštíme, tak abychom nevypadali jako úplní diletanti a amatéři v tom špatném smyslu. Děkuju. Jak to na YouTube, ten doktor Vavrčuk je na YouTube. No ano, ano, tyhle ty přednášky, pokud se přednášející je svolný, tak se dávají nahrávky na YouTube, kde si tady může podívat, Co se to děje. Tak máme další dotaz, prosím. Ano. Dobrý den, já jenom poznámku a pak bych jako se zeptal. Ta poznámka je taková, vy jste asi před 40 lety napsal knihu Vesmír, jaký je. Před 20 lety jste mě říkal, že to byl takový jako žert. A dneska asi byste napsal knihu Vesmír, jaký nevím. ale ten dotaz je takovýhle. Ty Nobelovy ceny tady pořád jsou jako v tom smyslu o, řekl bych, reálných záležitostech, ale mimo to se setkáváme s nějakýma paralelníma vesmírama a takovýma věcma a to ještě jako nějak pokročilo někam nebo ještě na Nobelovy ceny to nedosahuje. Takový je můj dotaz. To je dobrý dotaz, protože ono skutečně existuje i v té moderní vědě takový dvojí přístup. Jeden přístup je ten, že všechno chceme mít podloženo experimentem, buď teda aspoň myšlenkovým, anebo teda to dělá Einstein, anebo teda tím experimentem věcným. Což je výhoda vesmíru, že tam se vlastně vyskytuje mnoho situací, které na Zemi třeba nemůžeme vůbec napodobit. A ve vesmíru, jo, protože máme, astronomie má jednu úžasnou výhodu, že rychlost světla je tak malá. Protože vy vlastně můžete v krátkém čase se dozvědět, jak vesmír vypadá dneska. Když se podíváte do nejbližšího okolí, řekněme sluneční soustavy, tak vidíte, jak to dneska vypadá. Ale můžete jít dál a tím, že je vesmír v mnoha vlnových délkách průhledný a dokonce je průhledný také třeba v gravitačních vlnách, jak nyní vidíme, tak my máme spoustu informací, které přicházejí z velmi hluboké minulosti. A tím se lišíme třeba od archeologů, kteří taky teda studují tu minulost, ne na tak dlouhé intervaly jako my, ale víte, co jim to dá práce? Oni musí hrabat v té zemi, že jo, prostě opatrně, aby teda nezničili to, co tam teda nakonec naleznou, ty střepy nebo něco takového. A nebo teda ti paleontologové, když hledají nějaké stopy těch živočichů, kteří, ty trilobity a takhle, tak to je strašná práce, to prostě jde velmi pomalu. A jsou to ještě pořád krátké intervaly, řekněme 500 milionů let, že jo, tak asi do zpátky. Geologie stojí za něco, že jo, ale prostě ta další je velice, velice už složitá. Tam už víme velice málo. No takže vesmír je průhledný a my skutečně víme, tedy z toho LHC víme, jak vypadal vesmír v čase 10 na minus 12 sekundy, protože stříleli se proti sobě jádra olova a myslím i zlata a tam dostanete potom teda ten byšmaš, co teda jako máte teda v tom úplně krátkém čase po velkém třesku. Vypadá to, že teda ten velký třesk opravdu takhle proběhl, protože ta data souhlasí s tím reliktním zářením a s těmi všemi dalšími překvapeními, které máme, jako jsou ty černé díry a veledíry. No takže tam je to celkem v pořádku. A pak máme teda takovou vědu, která je, řekl bych, trošku ezoterická, a to je právě ten případ tady těch paralelních vesmírů. Já s tím mám psychologický problém. O paralelních vesmírech se uvažuje, nikdo žádný nevidí, že jo? Žádný důkaz o tom, že by nějaký paralelní vesmír byl, neexistuje, ale řekněme, že by se jednou stalo v budoucnosti, že se najde skutečně nějaký vesmír, který s tím naším nesouvisel,
ale my jsme se o něm nějak dozvěděli. Co v tu chvíli musíme udělat? Musíme vytvořit novou teorii, do které zahrneme oba dva ty vesmíry. Protože vesmír jako takový může být jenom jeden. Vesmír je všecko, co existuje. Takže zatím není nejmenší známka, že by nějaký paralelní vesmír byl. Že? A ten... No podívejte se, lidé se mě často ptali, proč Hawking nedostal Nobelovu cenu. On rozhodně dělal špičkový výzkum na té nejvyšší úrovni, inspiroval spoustu dalších lidí, měl výborné studenty. Ale problém byl v tom, že ten jeho hlavní výsledek, který by byl na Nobelovu cenu, ten je to objev toho Hawkingova záření, že ty černé díry nejsou věčné, ale že se postupně vypaří, a to z důvodu vlastně protunelování toho, co teda vymyslel Gamow, že prostě ty částice tunelují ven a nakonec ta, každá ta černá velidíra nebo díra se zase rozptýlí zpátky do prostoru. Problém je v tom, že pro ty černé díry, které dneska máme, jako je třeba řekněme 5 sluncí nebo 10 sluncí, tak je známo, za jak dlouho se vypaří. Podle toho Hawkingova teda předpokladu. Za 10 na 77 let. A takže budeme muset čekat tak dlouho, až teda uvidíme první vypařenou černou díru a pak může Hawking dostat jako symbolicky Nobelovu cenu. Prostě takhle se to dělá. To je právě ten případ z toho loňského roku, který jsem tady dneska předváděl. Tak ten byl právě opačný, ten byl právě to, že všechno se teda jako připravilo, ale teprve tehdy, když ta věc začala mít fyzikální podstatu, která zahrnuje velké množství údajů, velmi rozmanitých, a která teda je superiorní proti všemu, co se do té doby dělo. A ten Peebles na to má velkou zásluhu a ti dva Švýcaři taky, protože dneska skutečně to vidíme, že ve vesmíru je patrně více planet než hvězd. Protože už se našla první planeta u Proximy Centauri, že? Už se našla první planeta u Barnardovy hvězdy, chudák van de Kamp, že jo, kdysi dávno. No, je tam nepotrefená i druhá. No a už je tam nepotrefená druhá, že, ale prostě ten Kamp tam našel dvě, ale ty nebyly, že to byla falešná stopa. Ale teďka to tady je tohle, dobře, tak teprve teď, když to tady takhle sedlo, takže i ten Rutherford, kdyby přišel, tak už by musel uznat, že teda ta kosmologie za něco stojí. Tak proto teda se dostali tyhle ceny a jako mít intelektuálního vůdce, jako byl teda ten Peebles, nebo jako je Peebles dosud, který 50 roků stojí na špici, to je něco neuvěřitelného. Většina lidí má vždycky že ho, nějaký obrovský objev a tím to vlastně skončí. Že? A Peebles to dokázal teda, že prostě on, vlastně všichni ti nositelé Nobelových cen, co jsem tady uváděl dneska, z té periody od toho roku 60, tak to jsou vlastně jeho odchovanci, že? Který postavili ty aparáty tak, jak on jim vlastně řekl, jak to má vypadat, aby to teda fungovalo. No a oni udělali tu techniku a udělali ten objev, ale to pozadí, to dělal on. Tak další dotaz, prosím. Dobrý den, pane doktore. Podle rotačních křivek těch nejvzdálenějších galaxií se zdá, že v minulosti bylo temné hmoty, nebo jak se to říkal ten termín, abych neopakoval, skryté hmoty méně než dnes, což by sice mohlo vysvětlovat ty temné nebo ty černé díry v jádrech galaxií, pokud by byly z temné hmoty v minulosti, ale to zase je v rozporu vlastně s tím oscilacemi reliktního záření a také je to vlastně rozporu s tím, není jasný, jak by se potom ta hmota se rozšířila v té galaxii do větších vzdáleností, aby to odpovídalo rotačním křivkám jako v poslední době. Je tady ten rozpor nějak vysvětlitelný nebo vysvětlený? Já myslím, že je to zatím na hranici teda pozorovacích chyb, že ty hodnoty jsou tak málo odchylné od toho, co teda, že se měří skutečně jako na doraz, takže ještě bude asi to chtít nějakou dobu počkat, než se tam, teď přijdou nové dalekohledy v dohledné době, tak než se podaří něco zlepšit. Protože to nás naučili vlastně částicoví fyzikové. My jsme byli zvyklí v astronomii, že když je něco na úrovni více než 3 sigma, takže už je to pravda.
A pak se ukázalo, že velice často, protože tam kromě těch náhodných chyb, které se teda celkem dají vyloučit dost snadno, tak jsou ještě systematické chyby. A ty prostě tomu dělají větší neplechu, protože tam nevíme vlastně, co máme opravovat. A tak se dneska v částicové fyzice, když něco není na úrovni 5 sigma, tak se to nebere vážně. A měli už několikrát pravdu, protože už objevili čtvrté neutrino a pak zase neobjevili a takhle to chodí. Takže ono na té hranici toho poznání vždycky je to tak, jako že není soudce, který by rozhodl, tak už to máte dobře, anebo to ještě nemáte dobře, ale samozřejmě věda se nedá dělat zase jinak, než tím, že se prostě ty hranice posouvají pomalu. Kdybych chtěl uvést příklad, který jistě všichni teď znáte dobře, tak ten Kip Thorne, který vlastně je nositelem teda té myšlenky, že ty černé, ty gravitační vlny, že se snad podaří, tak s tím začal před 40 lety, sehnal na to grant a dostal ho. Pak měl studenta, který přišel na to, jak by se měly teda ty hodnoty té vzdálenosti udělat co nejpřesněji pomocí interferometru. A Thorne 2 roky nad tím špekuloval, že to nepůjde. A teprve po 2 letech ho ten student přesvědčil, že to půjde. Pak teda dostávali pořád granty od Americké národní federace, teda té hlavní grantové agentury Spojených států, a neměli žádný výsledek. A oni 35 let to platili. A pak teda přišla ta bomba teprve. A ta bomba je neuvěřitelná. Prostě oni měří vzdálenosti těch zrcadel 4 kilometry s přesností na tisícinu průměru protonu. Jak to dělají, to je pro mě čarodějnictví. Ale je to tak a skutečně dneska už dokonce jsou aplikace na mobilním telefonu, že si můžete, protože ty aparatury pracují dál a teďka už mají poměrně hodně dat, tak už je, předtím to vždycky dělali tak, že dostali data, teď je zpracovávali 5 roku, pak se velice pečlivě přesvědčovali, že to skutečně je zdroj a že to není výmysl. A pak to teprve publikovali a pak to teprve mohli lidé použít. Teďka to můžete udělat tak, že si máte aplikaci a když teda prostě zrovna přijde vlna, tak to dostanete do svého mobilu a můžete si to zpracovat sám. Prosím, paní. Pane doktore, jenom ještě se vracím k té otázce těch možných alternativních teorií vesmíru. Existuje takzvaná teorie cyklického vesmíru, kde se předpokládá, Turok a Steinhardt, ano. Přišli s takzvanou teorií cyklického vesmíru, nebo také někdy se to nazývá ekperiotický vesmír, ano. Že Big Bang není nějaký začátek nějaké evoluce, ale že je to jenom jakási tranziční, jak já říkám, fáze, ano. Kdy nejdřív bylo smršťování a nyní je rozpínání. Ano. Čili to je, a pokud jde, to je jedna z těch alternativních teorií, a potom pokud jde o takzvané paralelní vesmíry, celá ta teorie paralelních vesmíru stojí na tom, nebo ta jedna z těch základních hypotéz je ta, že ty vesmíry nemůžou spolu komunikovat. Pak je ovšem otázka, jak teda to vůbec testovat, čili principiálně netestovatelná teorie. Ano. No tak to je právě ten rozdíl mezi... Jenom ještě jedna věc, pokud jde o rozhodnutí mezi tím cyklickým vesmírem a teda teorií Big Bangu, jsem teď nedávno někde čet, myslím, že to byla, já jsem tady o tom nedávno mluvil, že to je, myslím, americká fyzička, nebo teda, abych to genderově správně řekl, je to fyzik, která tvrdí, že tyhle dvě hypotézy nebo přístupy lze rozhodnout na základě toho, že by měly existovat takzvaný prime ordinální gravitační vlny, které ovšem mají mnohem větší vlnovou délku, než známe ty gravitační vlny, které vznikají tedy spojením černých děr nebo podobně. Ano. Čili pokud by se tyto prime ordinální vlny podařilo detekovat, tak by teda ty hypotézy o tom cyklickém vesmíru vlastně padly, protože ten je nepředpokládá, zatímco snad v Big Bangových teoriích
tyhle ty vlny gravitační, které na začátku tam měly být. Takže to by bylo rozhodující, jaksi rozhodující experimenta, snad prostřednictvím těch sond by se tohle mělo v budoucnu nějak podařit vyřešit. Nevím, co to asi víte o tom vy více. Tak teďka asi nejnadějnější další krok je to, co udělali Evropané už dávno, že chtějí postavit tu gravitační observatoř ve vesmíru. A už to bylo teda vyzkoušeno, je to projekt, který se jmenuje LISA, a je to projekt Evropské kosmické agentury. A oni už vyslali na oběžnou dráhu dva přístroje a zkoušeli měřit vzdálenosti s přesností ještě větší, než je teda ta tisícina protonu. Oni teda vlastně nemusí měřit tak přesně, protože mají dlouhé rameno. Oni chtějí v budoucnosti, a myslím, že ten start je plánován na rok 2034, že by postavili tři aparatury, které by byly od sebe vzdáleny 1,5 milionu kilometrů. A ty by měřili teda to, co dělají tady na Zemi, teda na ty 4 kilometry, tak by měřili na tu velkou vzdálenost, protože zatím ta aparatura, která je na Zemi, není schopna zjistit gravitační vlny z veleděr. Když jsou dvě veledíry, které obíhají kolem sebe, tak to je stejný proces, jako když jsou to normální díry. A nakonec taky teda ztrácejí energii a nakonec teda se spojí a v tu chvíli vysílají také děsivé gravitační vlny, ale o velmi dlouhé vlnové délce, takže na těch 4 kilometrech to nenaměříte, to je prostě pořád stejný, že tam nedostanete žádný oblouk, potřebujete teda ty miliony kilometrů. Takže pokud jde o černé veledíry, tak jsme taky zatím v loji, protože určitě ve vesmíru jsou dvojice černých veleděr, které splývají. Veledíry je všechno, co je nad 1 milion slunečních hmot. No, takže to splývá, ale prostě my to nejsme schopni zjistit současnou aparaturou. Takže 2034 je teda první možnost. A pokud jde o ty primární vlny z toho úplně začátku, tak tam to bude ještě těžší, až ty vlny budou slabé. Takže tam ani tato přesnost nebude stačit. Takže my jsme vždycky, že jo, ten celý systém vědy, tady v astronomii je to dobře vidět, je neustálá interakce mezi teorií a pozorováním, že? A vždycky teda jako ten rozhodující arbitr je pozorování. Je to ku podivu neuvěřitelné, že ta astronomie takhle pokročila, když si na to nemůžete sáhnout. Většinu těch věcí nemůžete dělat v laboratoři. Že? To je vidět teďka, jaký je problém s tím, že hledají teda ty částice té skryté látky nebo skryté energie v podzemních laboratořích a 15 let to dělají a nic, jako prostě žádný výsledek. Takže to je deprimující. No ale v každém případě všechny věci jsou otevřené, můžou být úplně ještě jinak. Rozhodně jsme pořád na velikém začátku a ty největší objevy jsou před námi. A když se podíváte na to, řekněme, od roku Galileova objevu, to je začátek 17. století, tak tehdy se ty věci také teda posouvaly. Galileo měl v podstatě lepší divadelní kukátko a co s tím dokázal udělat, tak to byly zázraky, že? Ale teď teda to prostě, když se podíváte na ty letopočty, tak mě by v životě nenapadlo, že v roce 2015 budeme mít gravitační vlny. To, protože mi to připadalo, že to je tak někde 30. století. Že? No, takže to tempo těch objevů, je to v každé vědě samozřejmě, to není jenom, že by to byla výsada astronomie, ale v té astronomii je to docela dobře vidět, protože to jsou takové věci, které se dají i vysvětlit. Takže je skutečně pravda, že od těch 60. let, a jakmile vám vždycky přijde nějaká nová technika, jako je třeba teda to zobrazování, anebo teda ta interferometrie, která je teda taky naprosto úžasná, že? Ta je už vlastně starobylá, ale má pořád moderní a modernější aplikace. Takže lidé se prostě nezastaví před ničím. Dneska už obcházejí i takové ty věci, jako jsou ty difrakční limity třeba v optice, jo? Prostě každá vlnová délka má nějaký difrakční limit a potom nemůžete nic vidět. Můžete, jo? Obejdete to, jo? Takže jako ta budoucnost vědy je naprosto fascinující a myslím si, že na tom nejvíc se záleží, aby vždycky ti pozorovatelé nebo ti experimentátoři a ti teoretici se hádali a musí se hádat tvrdě, protože ta matka příroda je potvora, že? Ale v každém případě je mnoho možností, jak teda pokročit dál. Rozhodně si myslím, že se ten výzkum nespomaluje, ale zrychluje se.
To je i technologický pokrok, že jo? Je to technologický pokrok, který někdy ovšem jde i úplně obráceně, že jo? Prostě spousta věcí, třeba když začaly rentgenové družice, tak z toho vznikly ty letištní kontroloři, jak chodíte skrz ten rám, tak to je výsledek toho, že byla sluneční družice, která registrovala rentgenové záření slunce a zjistilo se, že tady se to velice hodí, protože je to měkké záření, které nikomu neuškodí a najde vám tady, že máte v kufru nůž. Tak já se omlouvám, že to tu budu komentovat jednu věc, tady ten problém multivesmíru, jenom malinko. Jo. Tak poprvé jsem se s tímhletím názorem, že by vesmíru mohlo existovat více, setkal v kosmických rozhledech, tuším v roce 1980, ten článek napsal ruský astronom Gorelik a jmenoval se o jednom fundamentálním problému v kosmologii. A šlo tam skutečně o to, zda neexistuje více vesmíru. Jo. Možná si to pamatujete, když jste byl vedoucí redaktor toho tenkrát. A mě to šokovalo, že to přece jenom, když to nemá pozorovatelské důsledky, jo, a podobně. A dneska ty koncepty těch multivesmírů jsou naprosto fyzikálně rozmanitý a nikdo neví, která z nich by měla platit. Tam těch koncepcí je víc. Ale pravda teda je, proč to říkám, že kromě takových opravdu popularizujících knížek, které popularizují jako třeba Michio Kaku nebo Max Tegmark, který teda popularizuje svůj názor, tak ale se k tomuhle dneska ku podivu příznivě vyjadřují i takoví odborníci, jako je právě Martin Rees, a nebo Roger Penrose, který původně byl proti. Jo. Takže je tu nějaký posun, ale samozřejmě dokud nebudou pozorovatelský nějaký důsledky observační, tak asi se ty věci těžko dají brát úplně vážně na úrovni, jo, vědeckých poznatků a pochopitelně Nobelova cena je vždycky za nějaký objev potvrzený observačně. No, Chandrasekhar dostal svou cenu za ty bílé trpaslíky po 52 letech od toho objevu. Takže jsem četl takový návod, jako prostě, jak získat Nobelovu cenu za přírodní vědy. Teda. Takže v mládí udělej dobrý experiment, za prvé. Za druhé, zůstaň dlouho naživu. A to ten Hawking neměl šanci, chudá. No. Jestli máme ještě nějaký dotaz? Žádný, tak moc děkujeme. Ještě? A? Tak. Prosím. Já jenom ještě snad krátkou poznámku. My sice nevíme, nebo já mám pocit, že nevíme toho moc ani o temný nebo skrytý energii a hmotě, ale obávám se, že toho moc nevíme ani o hmotě klasické baryonové. A mně přijde, že i když se zahlouváme do té hmoty, takže to je mnohem větší abstrakce, než vůbec máme představu. A jaký máte názor na tu matematickou představu toho jsoucna, který je kolem nás? Asi pochopíte, na čí dílo narážím, tak jenom tohle, jaký je váš pohled? No, když si člověk vezme třeba 20. století, tak to, co jsme věděli o té zářivé hmotě vesmíru, tak byla naprostá troška, protože ten výhled do vesmíru byl v podstatě dán naším optickým oborem, takže jsme viděli vlnové délky fialové vůči červené, tak ty mají poměr vlnových délek 1:2,4. A to bylo všechno. A teď teda na konci 20. století máme ten pohled 1:10/24 vlnových délek. A teďka v 21. století k tomu přibyly ty gravitační vlny. Takže to je přece dramatický pohled za jedno století a nemyslím si, že by to mělo pokračovat pomaleji dál. Bude to pokračovat čím dál tím rychleji, protože do toho teďka vstupují ty metody umělých inteligencí. Dneska už skoro většina věcí se dělá tak, že to už vlastně nedělají lidi. Ti jenom najdou trénovací množinu, na to něco vyzkoušejí a pak už to ta umělá inteligence dělá sama a ona se sama učí na sobě a dělá to čím dál tím líp. Takže už lidé docela jako připouštějí, že oni vlastně napíší nějaký program pro tu umělou inteligenci, dají trénovací množinu a počas se zjistí, že ona to dělá nějak jinak než lidi, ale přesněji.
Takže kam tohle povede, to bude teda opravdu zajímavé. Ale pane doktore, pořád to musí opět a opět vždycky vymyslet člověk. I tu trénovací množinu, i všechno musí ano. Nejdřív vymyslet člověk. Ano, to je pravda. Bez toho člověka to prostě nejde. No ale říkám, jako, není to už jenom teda, že to ta inteligence dělá podle toho programu, který mu ten člověk dá, ona si ten program sama vylepšuje. Ale musí být to naprogramováno tak, aby dokázala to vylepšovat. A to, musí ten člověk na začátku udělat. No právě, že ty lidé, kteří teda se v této pozici už dneska ocitají, tak říkají, že oni neví, jak se ta umělá inteligence naučila to další. Prostě nerozumí tomu. To je druhá věc, ale vždyť přece jsou šach dneska je ano. dělán pomocí počítačů a počítače často porazí velmistry. Ale no to už... naprogramování těch počítačů musel udělat, nevím, jak on se jmenoval, ten pán zpočátku, jak se jmenoval ten první počítač, který porazil, myslím, Kasparova nebo koho, ano. tak to musel udělat, to udělal ano. prostě americký fyzik to udělal. Naprogramoval to tak, že prostě ten počítač je schopen větších objemů dat ano. soustředit než člověk, ale ta tvůrčí schopnost je v lidském mozku, vždycky. No, já vám řeknu jiný příklad, který je, myslím, z roku 2015 nebo 16 a dělali to studenti univerzity, teda studenti, doktorandi a už teda lidé, kteří měli titul, tak dělali to ve spolupráci s univerzitou ve Waterloo, publikovali to v časopise Science a tam šlo o to, že hráli poker. A hráli virtuální poker proti 1000 nejlepších pokerových hráčů světa a hráli to 3 měsíce. A ten začátek byl takový, že teda ti pokeroví hráči mírně vítězili. A pak se ten počítačový program sám od sebe naučil blafovat. A na konci těch 3 měsíců všichni prohráli, ti živí. A co to znamená sám od sebe? To prostě... Už nikdo, to... do toho programu nikdo nezasahoval, prostě on ten program se učil sám. Ale zpočátku to bylo nějak naprogramováno. Pořád jsou to programy a algoritmy, to nejsou tvůrčí věci. Ale ti chlapíci tvrdí, že prostě nerozumí tomu, jak ten program vypadá teď. No dálniční známky teďka, že jo? Jasně. Tam asi umělá inteligence to nakonec přece jenom vezme do svých rukou a pan Kremlík prostě odkráčel. No. Takhle bychom to řekli a uzavřeli. Tak my děkujeme za zajímavou diskuzi, děkujeme za přednášku a přeju všem krásný večer.